Vítejte v pátém díle našeho podcastu. Dnešní téma není třeba představovat, ale pro ty, kteří neuhodli, dnes se budeme bavit o Harry Potterovi. A Satanovi. Specificky o posledním literárním přízrůstkového světa a o té knížce, která to všechno začala. Disclaimer, všechny spoilery jsou fair game, protože pokud se to ještě nečetli ani neviděli, tak ani neposloucháte tenhle podcast, a protože neexistujete. Já jsem Pavel a se mnou tu jsou Maruška. Ahoj, já jsem Maruška, alkoholik. Kačka. Já alkoholik asi taky. Barča. Čau, já asi nejsem alkoholik. A Vladimír alias Volodě. Zde jsem, tu jsem, Vladimír, Pambrla. Ok, když jsme se představili, rovnou se vrhneme do kontextu. Harry Potter, když jste si přečetli první díl, ne nutně díl číslo 1, jak se vám to líbilo, jaký váš byl ten první zážitek, dejme tomu. Maruš. Přesně, jako nevím, kdy jsem začala, to mi musí říct spíš ty, protože já jsem byla fakt malička a moc to nepamatuju. Aha, že takže za mě. Já jsem ti vnutil tu knížku v té době, kdy jsi ještě byla moc malá, abys to pochopila. Jakože doufám, že jenom ne. Tu první. To není pravda, ty jsi mi to nevnutil, ale já říkám, že jsem moc malá na to, abych si to pamatovala, kdy to bylo. Byla, moc malá jsem byla. Protože jednička byla vydaná až v roce 97 a protože... No v angličtině, jasně, tak to je ten první bok, kdy to mohlo být vydaný a já jsem napřečet dvojku. Takže to mohlo být až tak o dva roky později, řeknu v roce 99. Okay. Ty mě přeložili jedničku, tuším, v roce 2001. Až? Okay. To je blbost. Je to blbost? Já myslím, že jo. Já jsem to četl dřív, podle mě. No, fakt? Já nevím. Prostě jsem byla fakt malá. Takže odpověď je taková, že jsem byla... Dost malá na to, abych se nepamatovala. Takže jak se ti to líbilo v té době? Bylo to jakože instantní love at first sight, nebo tak? Celkem jo. No jakože já si to nepamatuju, ten začátek, ale vím, že prostě... Když jsem četla trojku, tak už jsem byla úplně hooked, protože to je ten díl, kdy se pořádně ukáže, jak moc je Hermiona BDS a já už prostě od raného dětství jsem měla ty feministické sklony k tomu preferovat, že to, když ženský postavy vyřeší celý problém. A když prostě jsem viděla, jak Hermiona cestuje časem, tak jsem úplně věděla, že to bude fakt super. Aha, čeho se ti líbil ten nejvíc kontroverzní bod celý vlastně věci? Cože? Může to cestování časem je viděno jako slabší bod v celém tom příběhu? Protože... No, to mám nejradši, to je má nejvíc. Dobře. Ale 2001 byl film Harry Potter a kámen mudrců. Pardon, tak... že do toho skáču. No se tu sem rozhodně dostal dřív teda. Já si myslím, že to, že normálně to bylo přeložené snad i roku 97, nebo aspoň se to tak jako tváří, že by mohlo být. Mohlo, no, každopádně to šlo velice rychle. Dobře, bylo to velice rychle, no. Když ses do toho vložil, takže kdy, jak si to čet, řekněme? Hele, já jsem to čet, když mi bylo 7 let, to znamená, že je rok 99. Mm-hmm. A to už to bylo rozjetý, ale to už jako moji spolužáci ze základky četli asi druhý díl, respektive já jsem se to učil. Od kluka, který se jmenuje Ondřej Procházka. Ten s náma potom chodil na taneční. Ondřej Procházka je člověk, který byl ten emák hrozný. A on mě škrtil, ale do toho se mnou chtěl kamarádit ještě. Jo, když jsem byl malý. A učil mi právě Harryho Pottera. A pamatuju si, že jsem četl jedničku první, kterou jsem měl učenou, a dvojku jsem dostal k Mikuláši roku 99. Takže už v roce 99 tam musela být vydaná dvojka. A ty tvoje dojmy z toho? Z té jednička a dvojky, no jasně, že jsem byl hnedka prostě jako, to bylo super. Hnedka mě to prostě chytlo. Dobře, k tomu proč a jak se dostaneme později, Barčo? Já jsem to začala číst až docela pozdě, ale jsem to četla poprvé až někde na střední, takže jsem už znala i ty filmy předtím, tak jsem jako... Máme tu jednoho z nich, juhu, dobrý. Nějaký konflikt možná z toho. Každopádně ano. No tak jako líbil se mi tam film a knížka se mi líbila taky. Jo, a viděl jsi to teda ve správném pořadí, nebo ještě hůř? Ne, to jsem viděla ve správném pořadí, pak jsem to i četla ve správném pořadí, jenom prostě už jsem se do toho jako trošku projektovala i ten film, že jo. Takže se mi to líbilo. Skoro tak jako škoda. Tak.
Dobře, poslední kačka. Volodě, ještě počkej. No, já jako by taky nevím úplně, kde jsem to začala číst, ale jelikož jsem byla hrozný nerd a už v první třídě jsem uměla číst, a tak hned potom, co jsem si přečetla všechny ty komiksy čtyřlístku, tak jsem si přečetla Harryho Pottera. Aha. Určitě nejsem sportovní typ. Ale čtyřlístek. Ale je. Teda aspoň byl. Každopádně, jak se ti to líbilo? Viděla jsi předtím filmy? Tak to nevím. A já myslím, že ne. To je dobře, to je dobře. Těžko říct, já se to nepamatuju. Ale vím, že pak mi někdo říkal, že druhý díl Harryho Pottera je strašná blbost. Že to trvalo strašně dlouho, než si to přečet. Nebyla to Šárka? Ta měla půjčenou tu moji knížku asi 3 roky a vrátila se mi jako úplný salát. To byla taková vsuvka. Je to dost možný. Nevím. Každopádně, já když jsem poprvé viděl v knihkupectví Harryho Pottera, tak jedničku neměli, dvojku, říkal jsem si, tyjo, na opisu bylo, jak je to krvavý a hrozný, jak jsem si říkal, to bude blbost. Každopádně, když jsem se to přečel, tak to absolutně obrátilo můj názor a od té doby jsem jel, no. Ale já jsem se u dvojky třeba docela bála, teďka no tak... jsem to po maturitě četla a říkám si, jako z těch knížek je to po rodové smrti docela jako nejstrašidelnější, já jsem se fakt bála na konci. Mě se to taky úplně nezamlouvalo právě, no, jak je to takový velice drsný. Zvlášť, když si nečetla předtím tu jedničku a hodí tě to do tohle z toho, což byl podle mě dost specifický zážitek. A taky jsem to přečet před filmama, samozřejmě. Tak, Vlodil, co jsi chtěl říct předtím? Já jsem chtěl říct, že jsem si to splet ty roky a byl to až rok 2000. Oba dva ty překlady vyšly v roce 2000. A jej. Dvojka vyšla nově, to vyšla v říjnu 2000. Předtím ta jednička, nevím. Každopádně to šlo právě jako docela jako rychle za sebou. Takže... Aha. Takže jsem si počil tu jedničku, furt jako ta historka platí, jenom se to posunulo o rok, nebylo mi 7, ale 8. Dobře, dobře, teď to víme naprosto přesně, tak to je cool. OK, už jsme se nakousli do téma filmy nebo knížky. Co je lepší? Jak u čeho? Třeba film Pitka je úplná srejda, ale kdyby to třeba jako nebylo o to. Kdyby to nebylo přímo podle té knížky, tak je to dost dobrý film. Ale jako založeno na té knížce, tak je to úplně hrozný. Ale třeba Harry Potter a Vězeň Azkabanu je parádní. Ok, obecně ty filmy jako takový jsou super, ale jakmile znáš ty knížky, tak víš, že to mohli udělat daleko líp. To je aspoň tak, můj názor. Smrtit. Přesně. Ale můj názor na to je takový, že, nebo respektive pocit, z tohohle by byl dojem. A to bylo to, že jsem to měl u Pána prstenů a u tohohle, že mi to úplně jako to filmový stvárnění mi úplně rozšvihalo tu moji imaginaci, že jako já jsem si představoval prostě troly úplně jinak, než byly že jo, znázorněný v jednotce, ten troll, co tam přijde, nebo tak. A spousta těch věcí jsem si jako imaginoval jinak a pak to pro mě bylo dost velký zklamání. Takže za mě prostě jakože filmy se nevyrovnaly tvojí představivosti, jako nikdy přesně nemůžou. Tak, no, nebo byly jako jiný a nevyrovnaly, přesně tak. Bylo to pro mě jako nepříjemný vlastně až. Co Barča? No tak já jsem první viděla ty filmy, tak ty se mi líbily, pak jsem četla ty knížky, tak člověku je líto, že vlastně ten, když někdo vidí jenom film, takže jako mu spoustu z toho příběhu uniká, že jo, tak ty filmy se mi líbily, že jo. Nebo je to hezky stvárněn, takový je celá. A zdají se ti lepší ty dřívější nebo ty pozdější? No tak ty první dva se mi zdají spíš pro děti, zatímco ty poslední už jsou trošku horor, že jo, takže... Aha. Asi bych řekla, že jak jsem šla s tím věkem, tak se mi to vždycky jako chodilo k věku, no, když ty první díly vlastně byly, když jsme byli někde v první třídě, že jo, ty poslední, když jsme byli někde, nevím kolik nám bylo, 15. Já teď budu trošku kontroverzní na to, jak říkala Kačka, že pětka je nejhorší, tak mě se z těch filmů líbí asi nejvíc. Nevím úplně proč. No jako z těch filmů, když nevezmeš potaz ten děj, tak jako jo. Jo, takže dobrý, nejsem zas tak kontroverzní. Segra? Jako, počkej, jak týká je otázka? Filmy nebo knížky? A proč a jak? Samozřejmě knížky, protože já jsem sofistikovaný člověk a prostě já nevlastním televizi a tak. Aha. Ale ne, prostě knížky jsou samozřejmě lepší, protože mají hrozně moc detailů a tak, a to do toho filmu nikdy nenarveš. Na druhou stranu bych si hrozně přála, aby někdo natočil seriál, jako je třeba Geralt nebo tak,
a natočil Harry Potter seriál a každá série by byla jedna knížka a byly by tam prostě všechny detaily, jako třeba to, když v jedničce Fred a George házeli sněhový koule na Quirrella a trefili ho do turbanu a takovýhle prostě drobnosti. Což já bych se na to prostě dívala a úplně bych to hltala všechno. No, ale z těch filmů, filmy se mi taky líbí, ale prostě hrozně mi se toho chybí. Ale chápu zase, že říkáte, že ta pětka je dobrá, protože pětka má hrozně dobrý soundtrack a je fakt vtipná, jakože s Umbridgeovou a tak, a s tím, jak Fred a George utíkají ze školy a tohleto. Jsou tam dobrý montáže, Brombolovy armády a tak. A je tam fakt dobrý soundtrack. Takže tak to je tak všechno ode mě. Já mám dvě připomínky. Když říkáš seriál jako Hra o trůny, tak bych jako řekl lepší než Hra o trůny, protože tam ta věrnost těch knížkám šla do háje poměrně. No, ale teď fakt dobrý, no. No, to by to, ty nevíš, protože se na to nedíváš, no. Právě. Protože, ano, úplně jinam, ano. Já jsem jenom cítil potřebu tohle z toho vyjádřit. No a v té pětce... Ano? Pardon, ale že jsou jako i na tohle jsou jako dva pohledy. A to je jeden pohled, že máš prostě dva paralelní vesmíry, ve kterých můžeš odehrávat ten samý příběh dvakrát. Můžeš filmově a knížkou. To zase není, že ta knížka je jako médium, od kterého se nesmíš odchýlit. No to je jasný, ale jako když znáš ty knížky a to druhý médium fakt dobře, tak je ti jasný, že některé změny nedávají smysl prostě, nebo tak. A to jako to i v těch filmech. Třeba, že konkrétně z té pětky, jak z čeho udělali záporáka úplnýho, není tam žádná humanizující stránka té věci, tak to je třeba něco, co jakoby mohli na tom expandovat, řekněme. Protože ta pětka, paradoxně, ať je to nejdelší knížka, je nejkratší film. Nevysvětlitelně. To je asi můj největší problém s tím, že klidně to mohli víc, jakože tam to hrát. No on to potom ten David Yates jako dojel až do konce, že jo? On se tam pětce se zlomil a pak dojížděl všechny ostatní filmy. Jo no. Jako režisér. Otázka, jestli je to dobře, no. Tak jako on ten jeho rukopis je celkem jako znatelný, že? Tam tak jako plácalo. Ty první dvě byly spíš pohádkový. To měl stejného režiséra, pak byly jiný. A... No, ale to dává smysl, protože ta knížka vlastně roste s tím čtenářem a vůbec ta nálada. Čteš jedni chvíli, že je docela pohádka. A když čteš prostě sedmičku, když je ti 20, tak už je jasný, že už to bude trošku temnější, protože Rowlingová se to může dovolit a stejně tak ty filmy jako mají růst s těma dětma. V tom je to tak dobrý. Škoda, že se nemůže vrátit a udělat nějakou revidovanou verzi. Teda mohla by, ale asi by to skončilo možná špatně. K čemu už se dostanem? Otázce toho divadelního představení. Tam se dostanem. Teďka v souvislosti s těma filmama, co byste doporučili těm lidem, kteří si pustili jenom filmy, třeba nás někteří poslouchají, a proč by měli jít do těch knížek? Kačko. No tak je to úplně parádní způsob, když jsi na někoho naštvaný nebo něco, takový to otřepaný, že prostě unikneš od svých problémů a můžeš se soustředit na tady to. Takže tu knížku si můžeš přečíst třeba 10krát, ale furt budeš stejně napjatý, protože je to prostě bombastický. To je jedna z věcí, určitě jich ještě víc, ale... Jasný. Barčo? Ty máš do toho dopašnej? Kdybych jako byla konkrétní, tak třeba v té knižce je asi mnohem líp vykreslený charakter třeba Hermione, což v tom filmu třeba úplně nevyniká. Počkej, Ginny byla ve filmech? Kdo to je? No, takže prostě v tom filmu tak nevyniknou ty charaktery, třeba ta Hermiona v té knižce má mnohem větší prostor než v tom filmu. Takže pak to je pravda. Ano, Ginny, chudák, malá, ve filmu, prostě úplně zničená. Jasně taková prostě utáplá nic, jo, no. Která je hrozně nudná. Jo, a Ginny v knižce je extrémně vtipná, prostě badass, má nejlepší netopírý zaklínadla. Jo, všichni jsou do ní blázni, protože je fakt skvělá. A prostě už jenom kvůli Ginny, což je moje nejvýznamnější postava, by the way, prostě by si to všichni měli přečíst. A dali jí taky dementní dubbing. Kdo se na to dívá s dubbingem ještě, proč prosím tebe? Jo, dobrý, naštěstí nikdo. Tak jo. Teďka taková zajímavá věc. Ten hype, asi už jsme to všichni měli rozečtený, když vycházel poslední díl nebo ty poslední díly. Jak moc jste se na to těšili a jak rychle jste to potom přečetli? Volodil.
Ale já ten ty poslední díly popravdě jsem dočítal až později. Mě ten právě hype v té době už jsem ho tolik nevnímal. A měl jsem jako jiný knížky, to jsme byli, že jo, spolu na Gimbalu ještě. Tehdy a nevím, já si myslím, že jsem měl nějaký zpoždění, že jsem to nečetl rovnou, jak to vyšlo. Jo. Teďka jsem si vzpomněl, jestli vlastně měl ještě před vydáním český šestky anglickou šestku, kterou se prokousával tak nějak. Jo. A že to mě vlastně navnadilo, že hej, to můžu udělat taky. A na tom jsem se naučil anglicky. Někdy v té kvintě nebo to tak. Měl, no. To jsem měl, no. To bylo super. Já myslím, nepůjčoval jsem ti. Jo, jo, právě, že jo, no. Jo. Ale no, do měsíce jsem měl vlastní už pak. tu šestku jako, no, jo, no. Tak to je cool. No, ale potom už ta sedmička, tak tu už jsem to, tu jsem nějak odložil, no. No, tak já myslím, že šestku a sedmičku jsem měl teda anglicky a sedmičku jsem přelouskal ještě v den vydání asi za 13 hodin, nebo tak. Já myslím, že jsme se o tom právě bavili. Jo, no. A že já jsem si to jako nechal, čet jsem jí v angličtině, ale byl tam kus rozestup. Vlastně. Ale jako to už se nedalo vydržet, jo, v té době. Já jsem třeba byla uprostřed pitky, když vyšla sedmička. Auč. No, já ono, tam četla já jsem... strašně pomalu. Ten obrovský tlak na to, si to přečíst, ono to občas ty lidi, nebo aspoň mě, to jako vždycky trochu odradí. Jo, jo, ty seš ten like it before it was cool, že jo, nebo tak, no, hipster právě. Prostě. Jo, ty jsem mluvil úplně. Já si ještě živě pamatuju, jak vycházela pětka a my jsme zrovna byli v Hurkách u naší tety. Jo, no. No a mamka mi řekla, že mi to dá dřív než Pavlovi, abych se to mohla první já. To je nejhorší vzpomínka. Přišlo, že mě Pavel nějak jako šikanuje a tak v tu dobu. To není pravda. On byl takový rváč už od narození. No a já jsem pak s tím přišla domů a vždycky jsem se zavřela do ložnice s tím pod peřinu a z toho chvilku jsem si četla, když to Pavel neviděl. A pak jsem to schovala pod madraci a dělala jsem jakoby nic, ale pak mi to stejně sebral. Jo no. Co včera byl. To když jsme byli na návštěvě u Kačky zrovna nebo tak, tak jsem to pak našel v autě. Se jako nejspíš si chtěla být prozrazená prostě, jak se ho nedovedu vysvětlit. Nebo se s tím předváděla. Tak Baru, poslední? Já jsem čekala, až to bude volný v knihovně, takže já jsem to četla se srdčím spožděním. Pane jo, to si nedovedu představit teda. To už jako... Ne, to, to jsou ty lidi, kteří se nechají pro 5 korun vrtat koleno, takže já jsem prostě musela tomu teď knihovně. K ničemu se nepřiznávám, ale možná jsem četl nějaký amatérský překlad pětky na počítači ještě, než to vyšlo v češtině. A byl fakt špatný. Jsem si pak uvědomil. Já jsem četla sedmičku poprvý na Nový rok a zrovna když odbíjela půlnoc, tak jsem brečela, protože zabili Freda. Auč. Bylo strašný. To je všechno. Jo. No, to je smutný. A jediné, co mě zasáhlo, tak bylo, když umřel Brumbál a pak když... A já jsem brečela asi 2 dny. A potom, když se zjistil, že Brumbál byl hrozná, vymala, že jsem kvůli němu brečela 2 dny. Ok. To ale já jsem brečela, když umřel Dobby teda. To bylo tak strašný. Ježda, Dobby sax, jako tak nějak. Dobby byl dobrý. Já jsem brečela, když měl Snape teda. Já jsem brečela, když umřel Snape, a ještě víc jsem brečela, když umřel Snape a už byl mrtvý i Alan Rickman. Ještě když umřel Sirius, to bylo taky smutné. Jo, dobře. Shodneme se na tom, že když někdo umře, je to dojemný. Asi no. Tak. Brečel někdo, když umřel Cedric? Nebo jste byli podobně jako já tak vyděšený tím Voldemortem, že to jako šlo úplně mimo ně? Jo, přesně, on byl taková jako nutná oběť. No. Nutná oběť příběhu, aby gradoval. Takový to se nebrečí, celý to, ta stavba toho děje tam byla taková, že by se měl uplakávat. To je takový, tak ti spadne ta dolní čelest a zakraješ si pak pusu rukou, chvíli na to koukáš a pak jedeš dál. Jo, přesně no. Nebo se tak jako odvrátíš od té knížky, chvilku se prodejkáš a pak se vrátíš zpátky do čtení. A pak slyšíš toho Patrika Rayla. A to, no, soundtrack. Co? Jo. Soundtrack 4 je bú, nic moc. Hele, ale... Kromě těch dvou romantických písniček, co tam jsou. Zrovna Death of Cedric je jako docela dobře zvolená to. To není ona. Ale skoro, máš moc za snahu.
Protože tam hnedka na začátku tam zazní housla a úplně ti to prostě prořízne. Já vždycky, když to slyším, tak úplně... Jakože, víš co. Jo, jasný. Ale k tomu se dostaneme nějakým recapu v budoucnu. Z těch hýdů. Teďka se teda pojďme vyhnout na tu největší aktualitu. Což nejsou ještě fantastická zvířata, protože v době nahrávání podcastu ještě ten film nevyšel. Mimochodem, to bude hustý. Ale jedná se o divadelní hru Harry Potter a prokleté dítě, Cursed Child, která vyšla na Harryho narozeniny. Jaký je to datum baru? Nevím. Jo, dobrý. Tak kdo tady je skalní fanoušek a ví to? Co? Halloween. Ne. Ne, to byla smrtročničů, ne? Ne. Kačko? Volďo? Červenci 30 nebo 31, teďka nevím. Dobrý. Červenec. Jo, 31. 31. červenec. Máte to správně. 30. červenec je Neville. Jo, to je pravda. Teďka, než se ještě vrhneme do rozebírání toho děje a jak nás to potěšilo nebo zklamalo, kdo z vás to čet všechno? Byla nadšená. Kdo z vás to čet v tuhle chvíli? Nebo já spíš, to čet. Kdo to nečet? Já na to pořád čekám v knihovně, takže to <jsem četla. laughs> Dobře, takže u Barči máme jedinečnou perspektivu, prosím tě, co od toho čekáš, na co se v tom těšíš a co by pro tebe bylo ideální pokračování celé té ságy? Já jsem četla nějaký recenze. Kdybys nečetla recenze? Nečetla recenze, tak bych si představovala, že to asi bude o nějakým pokračování Harryho života a jeho dětí. Mm-hmm. Už asi možná je, nevím. A... Podle toho, co jsem četla, tak se to úplně nepovedlo, tak ani úplně nemám chuť to číst, abych si jako neskazila to, co zatím bylo. No a kdybys, jako proto ještě nemáš ten názor, kdybys chtěla vidět nějakou scénu nebo něco prostě, co tě mrzlo na těch knihách, co by to bylo, nebo tak jako z hlediska nějaký charakterizace, kterou postavu bys chtěla vidět víc a tak. Zajímalo by mě, jak to dopadlo třeba s drakem, to si úplně nedovedu představit, co jako mohl potom v normálním životě dělat, když vlastně všichni věděli, jaká je to svině, ale... Jestli to tam potom bylo. Má culík. Dobrý, tak to tě můžeme potěšit asi, protože je tam docela hodně. Na úkor ostatních. Ne. Bezva. Tak, teďka, kdo o tom chce mluvit nejvíc? Koho to pálí z vás tří? Kačka, dobrý. Takže, kdybys měl odpověď na stejnou otázku jako Barča. Co si o to chtěla? No, já jsem se bála už od začátku, prostě když se o tom mluvilo, že vyjde další díl, tak jsem si říkala, to bude špatný. Protože prostě nejlepším se má přestat, že jo? Aha. A tady to, když už jsi byl smířený prostě s tím, jak to skončilo a měl si ten otevřený konec, jako že prostě ten se dostane tam, bude studovat tohle a tady ten se zamiluje do tamtoho, teda do tamtí, doufám. A prostě tak jsem si to pak přečetla a v půlce jsem byla jako fakt nadšená. Aha. A pak na konci si říkám, co? Prostě proč? Jo, no. Nejenom, mě tam jenom vadí, že tam nejsou ty popisní pasáže Rowlingový, to mi trošičku chybí. Dobře. Na tom, co to fakt bylo, k tomu se dostaneme za chvilinku. Loďo? V pohodě. Ano. Pořád stejná otázka. To je velice plodný téma. Pořád stejná otázka, co jsem od toho očekával. Jo. Vlastně nevím, co jsem od toho očekával. Jakoby... Asi jsem od toho očekával úplně to samé, co očekávám teďka od dalších dílů Gilmore, že nějak uvidím, že uvidím nějaký to, nějakou, vlastně je to vždycky jako pěkný, když máš nějak ohraničený příběh a potom vidíš ten vhled do těch životů, jako normalitu jsem od toho čekal, že to bude jako vlastně skoro bez příběhu, jenom normálně uvidím tam, jak jsou ty lidi vykreslené. Určitě jsem nečekal to, co z toho vzešlo. Dobře, jo, už se na to všichni těší, Segra. Segra. To seš ty, Maruška, promiň. Jo, ne. Posluchači už touhle dobou ví. No, co jsem od toho čekala? Asi radši nic. Protože jsem viděla prostě na Instagramu spousta fotek z těch herců a jak nasvědčujou tu hru a tak. Mm-hmm. A lidi z toho byli hrozně nadšený, ale já jakmile jsem viděla, že za první ta Hermiona je černá, a to mě jako vůbec nevadí. Prosím to. Ne. Řekla, že to vůbec nevadí. Ne, to je zase na jednu stranu dobrý. Ale na druhou stranu si myslím, že to prostě trošku dělali jenom proto, jako bylo prostě v Americe pozitivní diskriminace, že jo? Tak aby... Jo, to že. Protože nedává smysl moc, podle mě, aby... Jakože, ano, sice to v knížce není upřesněný,
Ale Ale je nemožný, aby to plánovala od začátku, že jo, tak nějak. No jasně, takže si právě myslím, že jako Rowlingová by to řekla v knížce, kdyby Hermiona byla černá. A to jako, já to nemyslím nějak špatně, ale to mě ani tak neštve, jako ta druhá věc. A ta druhá věc je, že Hermiona má úplně křivý zuby. A všichni víme, že její rodiče jsou zubaři a že prostě v nějakém díle jí Crabbe nebo Goyle nechal zvětšit ty tesáky a Madame Pomfreyová je pak ještě Malfoy. Jakože zmenšit ještě na lepší velikost, takže pak měla ty zuby úplně krásný. Takže proč má najednou křivý zuby, ha? Protože Británie, protože... jasný. No, asi tam nemohli sehnat nikoho s rovnýma zubama, no. Mě ta paní, jako, já proti nic nemám a ona je prý hrozně dobrá herečka a tak a vypadá hrozně sympaticky, ale není moc hezká, teda aspoň jako podle mýho názoru. Ale to je správně. Se na to vůbec nehodí. Jako přišlo ti, že Hermiona je z popisu knížek hezká? Mně teda ne. To, že obsadilo někoho mega atraktivního, už je věc jiná. No, ona se stala mega atraktivní. Oni obsadili holku, která byla jako normální. No, ta holka byla normální, oni to nemohli vědět, že Emma prostě byla. Nemůžeš čekat, co ty z toho vyroste, že jo? No jasně, ale tak teďka jsou všechny ty představy těch lidí zkreslený, že jo, tím, co z toho vyrostlo. No jasně, no, ale tak jako spousta věcí je zkreslených. To je přesně to, proč se mi za stolik nelíbil ten film na začátku, že mi to jako pokazalo tu moji imaginaci, protože jsem to měl si vysněný jinak, i bradavice vypadaly jinak. Teďka, když čtu tu knížku znova, tak mám bradavice z filmu. Tak to je na nic. No, já vlastně a nebo taky, třeba ne. Harryho jako vziv. Ten no a Harryho mám taky prostě. Jo. Ale Harry byl docela podobný sobě, to zrovna jo, ten tam byl dost přesně jako vykreslený, takže... Až na barvu očí, to nevím. No. Jo, no. Tak jo, moje perspektiva, abych to jakože zakončil nějak. Já jsem od toho čekal novej příběh, do kterého se to lidi pustí, jasně, s nějakým důrazem na ty jejich děti a tak. A že možná, tyjo, hej, Albus bude ve Zmiozelu, super, to je mohlo ukázat, že Zmiozeláci jsou vlastně taky jenom lidi. A prorazit tu bariéru, která tam byla, z nich prostě dělají totální hnusáky a záporáky, když to nebylo možný, že jo. Vítám celou jednu čtvrtinu lidí, co jsou prostě zlí. A to že prostě... Že prostě tam bude nějaká nová hrozba, který bude Harry muset čelit, prostě ještě nějaký rodinný drama a tak. A to, co z toho vyšlo nakonec, bohužel to udělalo to největší chybu, co mohlo a vracelo se to k tomu, co už bylo předtím dokončený a nebyl tam žádný důvod se do toho pouštět a z toho pramení to velký zklamání. Že už jsem teďka hezky plynule přešel, tak jsem to nevydržel a musel se začít kritizovat. Takže, recenze. Barčo, prosím tě, co ses dočetla? Abychom zašli. Četla jsem se, že se teda lidem úplně nelíbilo, jak to tam dopadlo, nebo jak se to jak se týkalo Voldemorta a Bellatrix. A to se všichni stěžovalo, i když úplně přesně nevím, o co tam šlo, ale buď ráda, to bylo, buď ráda. To bylo na těch stránkách, protože z nich nějaký jako největší problém, nějaký dítě, nebo nevím. Vlastně. To se divím. Dobře, ještě něco? Já. A, nevím. Už nevím dál. Dobře. Tak ne, to... Tak, jo, dobře. Volodě asi poskytne nějakou super úvodní kritiku. Já super úvodní kritiku, no. My jsme se o tom bavili asi hodinu, ne, tenkrát. Tak bavili jsme se o tom hodinu, no, a nevím, jak je to jako pro posluchače, který to nečet, tak jak moc můžu být shrnující teďka, protože v podstatě... Strašně moc. V podstatě myslím si, že lidi, co si ho fakt chtěli přečít, už si to přečetli, protože konec konců jsou to 4 měsíce a už teďka nejspíš slyšeli dost recenzí jako Barče, aby věděli, že to nic moc nebude, čili podle mě můžeme spojnout cokoliv. Když tak diváci, pokud se to nečetli, nechcete mít spojnutýho víc, tak teď na chvíli vypadněte na asi 10 minut, když to řeknu mírně. Přeskočte dopředu, prosím. Úplně nejhlavnější problém vidím v tom jako cestování časem, to bylo tak prostě příšerný, jako tak příšerně nezmáknutý, tam jakoby žádná příčina, následek, ani jako cestování jakožto pozorovatel, prostě celý to nedávalo smysl, tam byly pasáže, které byly jako úplně iracionální. A navíc cestování v čase do předchozí události je nejvíc levná historka ever. Přesně, no. Akorát záminka, můžeme zabít všechny postavy, freely a všechno se z té vrátí do normálu. To mohlo být o čemkoliv, jako to mohlo být o tom, že si Harry Potter prostě vaří vejce. To by bylo super. Segra, udělej fanfic. To bylo o tom,
když se vrátí zpátky, prostě vrací se zpátky v čase, že tam bylo prostě Voldemortovo dítě, který, ježišmarja, to je pitomost, prostě to bys vymyslel, prostě kdyby ti bylo 12 a čet si prostě všechny ty knížky, tak tohle to by byla přesně ta zápletka, kterou by si vymyslel, kterou by to vracilo. Voldemort se znova vrací, protože nemůžeš přijít na nic jiného. Jako, úplně vidím ten think tank prostě tam těch lidí, protože Rowlingová tohle určitě nepsala. Říkají si, ty vole, co tam nacpat, Voldemorta, ten se prodával. Prodá se znova, prostě, jako rehashing shit, že jo. Furt dokola. To je se vším, ty vole, to je i s těma novýma Star Wars, že jo. Star Wars nebyly tak dobrý, jako si všichni myslí, protože je to furt rehashing toho samého shitu. Word! Star Wars ale sucks. Hlavně, jakoby, kdo chce mít dítě s Voldemortem, pak nemáš jistotu, jestli to dítě bude mít nos nebo ne. Až spousta lidí. A nevím, bych si nesla, že by moje dítě mělo červený oči a šupy na té ruce. Já myslím, že když se to dítě pořizoval, tak byste mělo nos. A to jenom ve filmech, že neměl nos takhle extrémně, ne? Ne, Voldemort má prostě hadí tu štěrbiny. Voldemort nemá nos. No, má plochej obličej, hadí. Ty jsi to vůbec nečet, nebo co? Ale čet, akorát tam je akorát, že má místo normálního nosu štěrbiny. Já jsem ho přestal takový na polonos, že jo? Ale samozřejmě tohle je taky logický. OK, to není takový problém, Dory. Sorry, pokračuj. Nebo, já mám pokračovat? Někdo z vás prostě. Hej, tu? No, přesně. To je vtipný. Že to bylo vtipný, no nevím, no, co ještě dál bych tam... Líbilo se mi třeba, a kontráre, prostě se mi líbilo to, že Ron tam byl furt vtipnej, prostě. V té knížce. A Ron byl sice normálně vtipnější. Jo, no, ty vtipy byly tak levný. Ale furt to jako, jo, byly levný, no. Ale zase... Kdybych chtěl najít něco dobrýho na tom, tak je to fajn. Tak jsou to ty špatný vtipy, okej. Okay. Taky asi v tom divadle to muselo znít líp, no to je pravda, že? No ale jinak, to bylo, pak možná to bylo tou formou, ale my jsme se o tom bavili. No jo. Můžeme to tady vytáhnout znova, že jo? My jsme to řešili dlouho, prostě tohleto. No ještě nám něco řeknou holky a uvidíme, kam se ho dostane. Určitě, každopádně, určitě. Viděli jste někdo nějaký záznam z toho divadla, jestli existuje? Nebo tak? Ještě ne, ale mě by hrozně zajímalo, jak udělali takový to, když... Už jako cestovali tím časem, tak mě zajímalo, jak udělali takovou tu mlhou točení, vzpomínky, bla, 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 tam lidi. Zvukový efekt a zasli. Jo. To je jako bylo tak a úplně jsem. Pustili tam nějaký lidi, protože to lidi žerou, že jo? Já nevím. Každopádně... To ještě neviděla. Dobře. Chceš na to jít? Až to tady bude dávat šramot. Až to nebude tak drahý. Šramot? To by bylo něco. Asi můžeš. Nice. Hej, zinscenuji to Harryho Pottera. Teď za to nemusím dávat takový prachy do toho. Ale nějakého jiného než tohohle, prostě. Uděláme vlastní verzi. OK. Jo. Dobře. Můžu k tomu napsat hudbu, ale nedočkáte. Napiš, no přesně. Už máš pár úkolů tady. To je každopádně off topic. Segra? Co je tvůj největší grief? Jak jsem řekla už o Hermioně a jejich zubech. Dobře, co dalšího? Ale jako, mně se to hrozně líbilo. Já jsem byla hrozně emotional. Já jsem si to totiž koupila legálně, samozřejmě. Jo, jasně. A poslala si mi odkaz dneška. Ano, na to legálně koupila. Ano. Já jsem si to taky na Pirate Bay legálně koupil. Nelegální je shareovat, ne stahovat. Tak jsem... No, já vidíš, jsem šeroval, protože je to peer-to-peer, takže jsem to měl nelegální. Jo. No, bylo léto a já jsem prostě měla takový slabší bod ve svým měsíci a byla jsem prostě smutná a pak tohle to vyšlo a já jsem si tady sedla do křesla s hrnkem. No a jakoby přečetla jsem to na jedno posazení a hrozně jsem u toho plakala, protože tam je ten moment, kdy ten Albus je prostě real, že jo, a nechce mít nic. No, tohle je neprd, já to nebudu vykládat, to je zbytečný, to zase spadne za chvíli. Dej tomu ještě jednu šanci, když to spadne, tak jdem na Skype. Jo, ty nemáš Skype, kurně. Dobře, dáme na tom teda volnou pauzu, já jenom musím říct, že jsme si psali v průběhu toho čtení, Segra byla asi o 20% knížky přede mnou, takže jsem viděl ty reakce dopředu. Ale z řádku bylo jako hype, je to je strašně hustý a tak.
a jako postupně to deklinovalo k tomu. Jakmile začalo být jasný, jaký typ zápletky to bude, což je asi v půlce, že to je se jako slabý epizody Hvězdní brány, tak začalo být strašně trapný. A fakt už jsem to radši nechtěl dočítat. Jediný zlepšení je asi ta scéna na konci úplně, ale taky to nemusel dělat. Prostě. Co je na konci? No na konci, jak cestou ještě na... Ještě asi tak po desátý v celé té sáze cestou do místa, kdy Voldemort zabil jeho rodiče. Absolutně nepotřeba, ale... To jsem tak strašně brečela. Ale dobrý bod je, že tam s ním byl Malfoy aspoň, to jako bylo dobrý. Že tam s nima nebyl Neville, Lenka a Ginny, jako to... Ne, Ginny tam byla. Ale ty dva, tak to nebylo špatný. Tak to bylo špatný. Nevím. Už jsem moc emocionální taky. Víte, jak je v překladu ten Albus českým? Normálně křestní je Albus, ale jak v angličtině má přezdívku Al, jo. Tak v češtině je to Albík. To je strašný. Už taky tam bylo spoustu prostě míst, kde se prostě Rowlingová, nebo ten, kdo to napsal, snažil dovysvětlit ty mezery v těch originálních knížkách. A v tomhle procesu se jim povedlo udělat asi tak dvakrát tolik dalších mezer. Čili tohle bylo velice, velice neúspěšná snaha. Z jako téhle strany. Jak Bellatrix otěhotněla. Třeba. Nebo to, jak cestovali v čase a v tom dokázal jakoby popsat přesně, jaký jsou omezení na to cestování a bla, bla, bla. Ale ne, tady máme jeden super obrace času, který dělá ještě daleko víc a jako facepalm, protože prostě proč. Jo, Segra má problémy s připojením. No a teďka ještě hejt na to, že Rowlingová záměrně přece zničila všechny obraceče času v 5. Aby tam jako bylo jasný, proč to už nikdo nemůže používat. Ale ne. To bude smrti jedi. Máš pravdu, ano. Ale prostě, proč to vytahovala teda znova? Proč prostě? Proč ta hra chtěla tak moc těžit z těch existujících příběhů, což nemusela vůbec? Protože, přiznejme si to, lidi by na to šli stejně. A kdyby to byl nový originální příběh, tak tím líp. Volodil seš tam dvakrát a seš slyšet dvakrát. Dobrý, to už je lepší. Ta schýza, jako. Segra, už jsme v pohodě? Já nikdy nebudu v pohodě. No jako jestli nás už slyšíš v pohodě. Tak jo, asi jsme nahejtovali dost. Dobře, ještě Volodě řek pár světlých stránek. Máš ještě nějaký kačko? Dobrý. Ale bylo docela vtipný. Já jsem totiž pár měsíců potom, co jsem se přečetla Harryho Pottera 7, tak jsem začala psát takový fanfic, který jakoby úplně naplnil začátek té knížky. Uh-huh. Albus se seznámil se Scorpiusem a byli to kámoši největší a dostal se do Zmiozelu. Hmm. Myslím, že mě vykradla docela. Jako je to... To, co si napsal, bylo určitě naprosto originální a nikdo jej to nenapsal, ale... Přesně, no. Jako... To jako naprosto... Segra potichu alert. Jestli jsi něco říkala teda. Já říkám, že lepší. To je to, co se mi na tom tak líbilo z začátku, víš? Jo, jo. Že když Albuse zařadili do Zmiozeu, tak si říkám yes, prostě jo, jo. Je to jinak a nedělají ty očekávání, že aha. Albus půjde do Nebelvíru. Že to bude úplně jiný a pak to bylo úplná. Ale naopak, kdyby Albus šel do Nebelvíru a zároveň byl Scorpio kamarád, tak by to ještě byla silnější zpráva o té knížky, myslím. Je prostě jako překlenuli ty rozdíly. Takhle je to takový jako levný řešení. Takový menší paradox na Blackovi, ne? Že Sirius byl jako jediný v Nebelvíru a nesnášel své sourozence a tady by to bylo přesně. No tady to jako, no, v podstatě. Naopak. Já on, ten Albus Severus byl úplně jako debilní postava, jo. Jako jo. Byl tak strašně nesympatický, k tomu Harry byl taky strašně nesympatický, ten jako žádný svůj rodičovský problém nevyřešil jako prostě normální osoba, když se choval jako úplný šílený magor. Ale zase který lidi v těle z těch příbězí se chová jako racionálně, když přijde na stahy, aspoň jako že... No hele, já si myslím, že no, nemůžeme říkat normalita, ale zase na druhou stranu tohle to bylo extrémní řešení všech těch situací, že by byla jako protivná ta postava. Jakože prostě je, drama for se... drama sake. Tak... A Ambridgeová mimořádně protivná nebyla. Tak teďka byl jako fakt to, co nechceš. Prostě. A ten rodič, ve kterýho nechceš vyrůst. A víme, či Ambridgeová nebyla ten záporák, který si chtěla zabít víc než Voldemorta. Že ta Ambridgeová, to tam fakt dali zase, no, jak říká Volodě. To je fakt, že největší záporák tam možná byl Harry samotný. Hm. Že
Voldemort mi byl o něco sympatičtější. Jako je tam prostě silný záporák nebyl a na tom to taky trpěl prostě. Prostě každopádně. Ještě někdo k tomu máte co říct, nebo se může posunout dál, ať Barča se může zapojit taky. Dobrý, já se ráda poslouchnu, čem to je. Dobrý, dobrý. Už jsem dozvěděl asi tak všechno. Černá Hermiona je sympatická. Rovná volbí čovky a tak. Jo. A samozřejmě tam narvali Snape z nějakého důvodu. Aby ukázal, jo, to byl fakt borec. To je přesně, no. Čehož jako nelituju, protože Snape je hustý, ale nemuseli, no. Random Snape. Fakt jako... Taky je pís na oko ten Snape. No dobře, jak to se dostáváme ještě k dalšímu plotpointu. Cedric, tím, že byl zostuzený v poháru tří kouzelníků, a to je poslední věc, kterou říkám, tak se rozhodl stát smrti jedem. What? Prostě what? Je kravina, kterou jsem tam četla. Mohli by myslet daleko, daleko lepších věcí. Fakt to... Vždycky jste jednou, kdože tam byl zastuzený. Cedrica Diggoryho se rozhodli zachránit, aby přežil, kvůli tomu cestovali v čase. Albus s tím Skorpiem. A jakoby zesměšnili ho při tom poháru a on se rozhodl stát smrti jedem kvůli tomu. Jo, that's it. A zabil Neville Jo. Jo, ale tak. Absolutně jako neodůvodněně. On se nějak prostě... Jasně, no. Přičemž ta povaha do toho absolutně nesedí jako fakt. Já to možná nebudu číst. Ne, nečti to. Otázka, jestli to psala fakt Rowlingová, je velice aktuální podle mě a jako ne. Money, dear boy. OK, to je moje poslední zmínka, Kačko. Čím to uzavřeš? Já bych to uzavřela tím, že mě štve, že je to psaný tím stylem, jako, že je dramatická hra. Teda divadelní hra. Že tam, mě tam prostě chybí ty pasáže, tý Rowlingový, měla jsem tu knížku přičtenou asi za hodinu. A prostě jako hrozně rychle, že jsem ani nestihla vstřebat to, co se tam stalo, když jsem prostě pak seděla. To jsem četla v Řecku, když jsem seděla pak na balkoně a asi půl hodinky jsem jim tak civila. Že jsem nevěděla, co se mám myslet. Já jsem si věděl, co se mám myslet, jo. Ztracená hodina života. OK, Segra? To trvalo jenom hodinu to přečíst. No dobře. Já jsem si to dávkoval, jako když to nešlo číst. Já jsem byl v práci zrovna, takže taky to nešlo hnedka. Každá třetí věta mě jako naštvala. Během jednoho dne jsem to sice měl, ale dobrý dvě hodiny jako čistýho času jsem to četl. Ještě s těma přestávkama, když jsem byl nasraný, že to tam napsali. Takhle. Jo. Tak jo, Segra? Ano. Jo, dobrý. To tvoje, tvůj nějaký argument, jestli máš ještě, nebo jak bys to shrnula teďka všechno úplně dohromady. Wow, no tak to asi po mně toho chceš hodně na to, jak moc vypadávám. To zvládneš. Já bych řekla, že jsem tak trošku doufala, že to bude tak kouzelný, jako byly ty knížky předtím. Ale bohužel, už díky tomu formátu a díky tomu prostě jinému neoriginálnímu psaní a špatný záplece a špatně vykresleným postavám, což může být taky kvůli tomu formátu divadelní hry, tak to prostě pro mě bylo zklamání a rozhodně to nepovažuji za osmý díl Harryho Pottera. Dobře řečeno. Hustý, ani jednou jste snesekla. Právě, to je taky hustý. Tak no, jo. Když je prostor pro hate, tak lidi nesekají. Teďka, abych si spravil náladu a některým z vás možná taky, když na názory se tady různí, očividně. Ale adaptace Harryho Pottera, všech knížek, tak nějak myšmaš dohromady. Harry Potter Musical, která, abych to tak uvedl velice neambiciózně, se mi líbila jako adaptace víc než ty filmy. O dost. Protože tady je fakt vidět, že šlo o skupinu lidí, kteří to fakt milovali, ty knížky. A správně do toho dokázali přidat humor. Já jsem viděla prvních 5 minut a tak nějak jako nevím, co se o tom má myslet. Dobře. Vloďa taky. Jste pořád v rámci té první úvodní písničky. Já když jsem se ho pouštěl poprvé, tak se mi to taky zdalo, tyjo, to je docela trapný. Ale postupně to jako... Já spíš nemám rád ten formát jako muzikálu. Já jako mám rád třeba operu, ale muzikál. Osobně mi řekl, pokud tomu dáte šanci aspoň 20 minut, což je sitcomová epizoda, tak vás to snad přesvědčí pokračovat dál, protože to, co jste udělali, je to dokonalý. A fakt... mě vždycky vadí třeba i jako zpívání v Simpsonech. Jo, dobře, tak pro tebe to možná úplně není. Každopádně u Kurzčálu jsme brečeli tím, že to bylo strašný, tady u toho jsem brečel smíchy velice často. A taky emoce jsou tam hezký. Samozřejmě, samozřejmě opakuju ten příběh, ale je to bezva. Segra, co byl tvůj dojem?
No, já jsem ti to tuším posílala. Jo, no. Jo, to byl ten první impuls, když mi to poslal, jak jsem řekl, to je kravina, na to se dívat nebudu. A to jsi říkal, že to je kravina a odmítl ses na to dívat. A já jsem se na to pak dívala a jako mě bylo taky málo, že mě bylo třeba 16, že jsem si říkala hahaha, humor, ale teď už se mi to jako taky úplně nelíbí zpětně. No. Jako je to fakt vtipný a Darren Criss je úplně bej, ale já nevím. Okay. Já nevím, řekni mi, proč se ti to, že se to líbí tobě a já na to možná budu reagovat. No jako, jak jsme tady hodně říkali, že od toho dalšího dílu chcem jako víc těch postav, víc magie, tak tohle jakoby v podstatě řeklo příběh Harryho Pottera, ale tak trochu přeházeně a vtipnějc, že Kačka právě pousta do chatu, že jde do tajemné komnaty, ano, to si můžeme vyložit sami. Každopádně, jo, no, překvapilo mě, jak to napřed bylo nic moc a pak se to vybuildovalo, že fakt do toho muselo jít tak neuvěřitelně moc práce a hlavně žádný peníze za to nechtěli. No to prostě je čistě fanouškovská věc a fakt mi to vzalo. Bylo to prostě něco hodného toho pokračování, že fakt jakoby na rozdíl od té divadelní hry fakt jakoby věděli, co chtějí předat. Jo, jako je to fakt správný a je to vtipný a je tam Malfoy, no. Je úplně nejlepší na světě. Tak jako, ok, teď si trošku uvědomuji, že se mi to fakt jako hodně líbilo. Yes, a ten Snape, pane, toho tak strašně dobře. What the devil is going on here? Jako, ne, takový psychotit, ne, prostě to je tak dokonalý. Ok, a no víš, já prostě občas nemám ráda tenhle ten jako jednoduchý parodijní humor, jako je třeba South Park nebo tak něco. A jakože, ale tohle je jako fakt hezký jakože vyjádření té lásky k té věci. No to rozhodně jo. Jako když samo o sobě, kdyby to byl muzikál, tak jo, to je jasný. Nebavilo. Ne, no. Je to vtipný jenom pro někoho, kdo zná Harryho Pottera, ale myslím, že pro takový úplně no dokonale. Z tohohle pohledu jako toho té lásky k tomu Harrymu Potterovi, tak to je rozhodně úplně super. To musím třeba říct. Jo. Třeba takový hezký nice touches, já nevím, řekněme, jak tam je scéna se zrcadlem Eriseru, kde tam Harry vidí své rodiče, pak jakoby vody jde, vrátí se tam Snape, ukáže se tam jenom Lily, to je prostě úplně super nice touch, který jakoby tě dojme, i když je to vtipný do té doby. Je to vlastně zároveň vtipný, řekněme. Takový hezký overkill. A Baru, ty jsi to viděla nedávno, máš to asi nejčerstvěji v paměti. Mm-hmm. Jo, mi se to líbilo, no, i když taky ze začátku yes. jsem si říkala, ježiš, co to je za kravinu, ale no videa. Tak když přišel Snape a potom jsem dal turba, tak jako jsem tomu dala šanci. A bylo se mi to, myslím si, že to jako dobře vystihlo nějaký trošku stereotypy, které tam jsou trošku v tom filmu i v té knižce a sparodovalo je to a myslím si, že se to povedlo, mi se to líbilo. Jo, highlighty teďka, kdybych měl asi, tak je gay Brumbal, který je fakt očividně gay, na rozdíl od toho Saddle gay v knížkách. Voldemort, který rád tancuje. A je úplně emocionální hrozně. A zamilovaný do Quirrella. Voldemort s Quirrellem jsou prostě dva lidi v jednom velkém oblečení zády k sobě. Což je tak neuvěřitelně ultimátní šílenost ever. A jakože Voldemort přežije kvůli tomu, že má rád Quirrella. To je tak hezký. A samozřejmě ten grandiozní Snape. Malfoy, který ho hraje malá holka. Ona není tak malá. Ona jo, nevím, ne, ne, dobře, je jakože dospělá, ale je malá prostě. Jako, a přesto se nevěděš. Proč ona se tam pořád válí to zemi? protože to je prostě vtipný, viď? To je něco, co prostě víš, že oni to zkoušeli a jí napadlo udělat tohle sto a nechali to tam. To je tak absolutně jasný. To je něco, co do scénáře nevymyslíš. No. Potom, Umbridgeová, která je, kterou hraje chlap, a je hodně jakože drsňácká. A ten chlap je hot, kdyby že vím, tak to co hodí. Ježda, tady je tak dokonalý. A ještě něco? Ještě tam něco bylo. Jo, a do toho třetího dílu dostali fakt Ivanu Lynch jako Lenku. Což bylo super. Jo, Harry Potter, který je naprostej jerk a hraje pořád na kytaru a je to prostě strašný frajírek. Což je úplně skvělá interpretace. A i tam má takový ty scény jako Harry ve filmech, kdy prostě řve jen tak. Že musím podotknout k tomu, jak jsme se bavili o rozdílech mezi knížkama a filmama.
Jo? Aha, slyšíte? Jo, slyšíš mě tě v pohodě. Tak to, jak je v knížce napsáno, že Dumbledore asked calmly, Harry, did you put your name into the goblet of fire? Tak v knížce prostě Brumbál vezme Harryho pod krkem a začne na něj řvát. Jestli hodil své jméno do ohnivého poháru, tak to je fakt skvělý. Skvělá interpretace. Naprosto interpretace, no. That's weird. No a to, co je asi takovej úplně nejlepší moment v tom muzikálu, až v tom teda třetím díle, jak tím všechno stavilo, tak jak je v Cemnice a scéna, kdy Harry vidí své mrtvý rodiče, tak tam mě vždycky mrzelo, že tam neobjeví Snape prostě, se kterým by si taky měl co říct v tu chvíli. To je tak nevyužitý potenciál. Snape je hovado. Samozřejmě. A já bych to co? Samozřejmě to? V tom muzikálu ho do té scény dali. To bylo tak neuvěřitelně krásný. Samozřejmě, že samo by byl Cedric třeba tak, ale tyjo. A řekl mu přesně, co mu měl říct. Když se setkáváš po jeden kolika letech se s těma mrtvýma rodičima, tak u toho nechceš mít prostě profesora ze školy. No a tak tam měl Lupina a Siriusa, že jo? Tak jako what? To by sám ten Snape taky vešel a mohli si říct jako ty jo, dobře jsi to udělal kámo a tak. Ale ne. Ne. Snape si nezaslouží žádnou chválu. Snape sice jakoby OK, ochránil Harryho, ale jenom kvůli svým sobeckým zájmům, protože se nedokáže prostě po 20 letech přenést přes nějakou holku, která ho nikdy nechtěla. Takže to je ultimátní friendzone, crybaby, brony, nine gagger. Tomáš Stamburu. Děláš, jak kdybych to nikdy nezažila. Jo, počkej. Teďka si ho prosím vás schneme. Kdo z nás je tým Snape a kdo je tým Segra? Já jsem tým Snape. Ale já jsem na půl. Já jsem taky na půl. Buu. Pick a side, guys. Já si myslím, že on to jako dělal kvůli tomu, že měl rád Lily, ale a neměl rád Jamese a z toho prostě vyplývá celý tohle, to jako tohle ten začarovaný kruh, my si o něm můžeš myslet, že je dobrý nebo idiot, nebo podle mě to takhle noble činy neudělá ani kvůli tomu, aby stopli holokaust třeba, a tož pak kvůli tomu, aby ochránili nějakou dávnou lásku před 20 lety, jako je to trochu cringe, ale je to vlastně asi úctyhodný. Podle mě Snape byl hrozný alibista a tohle to bral jenom jako záminku. Podle mě se mu líbilo být hodnej prostě v tu dobu a nechtěl to přiznat. Jak je ostatně vyplývá z těch scén a konverzací s Brumbálem. Takže podle mě prostě good guy, který byl... Rowlingová řekla, Rowlingový se jednou jeden malý kluk zeptal, jestli by Snape byl hodnej a ochraňoval prostě dobrou stranu, i kdyby nebyl zamilovaný do Lily, a Rowlingová řekla, že rozhodně ne. No ale tak to nic neříká, že jo, byl zamilovaný do Lily a o tom se bavíme teďka. No ale sám o sobě by tohle tyhle věci nedělal, že jo, protože je v jádru prostě hovado. Lenže Rowlingová taky řekla, že Hermiona měla skončit s Harrym. Což já jako od té chvíle ty ženské nevěřím. Se vnitř hovado, nebo jako asi můžou, ale vedou tě k tomu jako okolnosti, abys byl hovado, což on to Snape měl asi docela dost těžký. Jo. No. Kačko, prosím tě, přečti to, co jsi jaka napsala do chatu. Když jo, to někdo mohl vidět na tvém Facebooku. Že důvod, proč Snape nejspíš nenáviděl tady to trio, bylo, protože Harry měl Lilyiny oči. Nebo jako, že dohromady tvořili Lily. Harry měl její oči, Ron měl její vlasy, Hermiona byla zatraceně chytrý mudlovský šmejt. Muggleborn. Proč což není ten dobrý český překlad, že? Ano. Tak jako Snape neměl rád jako všechny z těch, z toho, co to má na český, Nebelvír. Takže to bych jako úplně... Neměl, ale podle mě neměl rád celou přímě, jako. Podle mě neměl rád ani na potrově tu jeho James složku. Jeho prajerství. A tak on se ten Harry občas tak chová jako pitomec, že jo, takže nemůže po něm chtít zabavit. Harry se chová jako pitomec konstantně, no. Obzvlášť to muzikálu, což je teďka ta otázka. Takže prosím vás, vy dva, co jste se dostali do 5 minut, dejte tomu šanci, protože je to hustý. Holky říkají úplně to samý a já taky, že ten konec, začátek byl na nic moc. A říkám, že je to lepší. Volodil, ty možná ne, ale posluchači a Kačka jo. Protože fakt to za to stojí. Jo, asi jo. Nakonec... Já tomu dám taky šanci. Já super. Prostě, protože Voldemort skvěle, už hnedka na začátku, jako když vám dojde, jak to udělali přesně, prostě bomba. A má nos? No tam je Quirrell a Voldemort jakoby v jednom velkém oblečení s turbanem, dva lidi. Normálně tomu herci uřízli nos. Jo, přesně. Normálně dva herci za sebou, no.
A Voldemort má trošku jako pomalovaný nos, ale neuřízl ho, bohužel. Tak daleko nešli. Ale stepuje tam. Takže dobrý. Tady jsme se dostali na konec a teďka se kouknem na, o, na ten první díl. Na Kámen mrdců. Konkrétně v knižní podobě. Já si teďka domluvím, že jsem si nepřinesl tu knížku sem, což jsem měl udělat. Takže teď pro ní skočím. Mezitím, o, kdybys měla udělat seznam o pořadí svých oblíbených knížek z těch sedmi, od nejlepší po nejhorší, Segra, na jakém místě by byl Kámen mudrců a proč? Nejhorší po nejhorší. Já jsem řekl nejhorší po nejhorší. Takže. Já bych řekla, že možná, dost možná druhý nebo třetí od konce. A slyšíte mě? Ano, ano. Výborně. No, a protože se tam nic neděje, a já mám radši ty, kde už se něco děje, a jako jenom, jako tajemná komnata mě hrozně štve, to se mi prostě nelíbí. To je rozhodně poslední. A teď nevím, jestli bych dala třeba pětku nebo čtyřku ještě pod to, protože to je takový moc dlouhý, jakože ty knížky moc jsou dlouhý. To je právě ale tak jako akorát. Určitě Kámen mudrců je pro mě určitě druhý od konce. Nejlíp třetí jo, od konce. Chápu, chápu. Od konce. Baru? To já bych taky nějaký od konce. Protože v podstatě, že jako hraje Ron Hermione, ještě úplně nic neumí pořádně. Aha. A jako není tam úplně akce žádná vlastně až na konci. Vlaďo? Pardon. Vlaďo. Ale mi se právě ty výpravní pasáže o tom, jak se vůbec děje, já jsem jako v tomhle tom divný. Takže ty se mi líbí, mě se i ta trojka líbila. Mně se jakoby, ne, mně se vlastně líbí asi dost všechny díly, možná no to je vyvrcholení, jak to končí, tak možná ta sedmička, nejmíň. Nejmíň? Protože jsem čekal, že to skončí prostě, to je jako čistě emotivní to hodnocení. Ne, racionálně. No a potom, jak se to začne celý vysvětlovat, a pak se mi tam vlastně objevilo spousta jako těch logických nedostatků, kdy já bych bejt brumbál, prostě nadspal Harrymu Hulku, aby měl všechny tři relikvie smrti, nadspal bych ho do pláště a poslal bych ho, ať mašíruje proti Voldemortovi jako sípli všichni, protože je to prostě ultimate badass, na kterýho smrt nemůže, že jo? A ještě k tomu, kdyby se něco pokazilo, tak je furt vitál. Halo. Tak to je docela přesný, ok, ok, zajímavé. To mi vypadlo. Čili, ne, to akorát Vloď, já už nic neříkal, myslím. Každopádně, takže sedmička nejhorší, všech ostatních šest, tak nějak na stejném místě nad tím, jo, chci říct. Ale já myslím, že pro mě to mělo jako trochu sestupnou tendenci, že já jsem si užíval takový ten, a možná to bylo tím, že jsem k tomu dospíval, ale každopádně to bylo možná i ten důvod, proč jsem to dočítal tak pozdě, že tu šestku jsem ještě čet a sedmičku už ne. Že jakoby už to pak bylo takový jako temný, moc dospělý, moc jako morální pohled. Mně se líbila taková ta pohádková, ten pohádkový začátek, pohádkově temnej, kdy Voldemort ještě jako nebyl a kdy ještě furt ten svět byl v pohodě. Takový ten dystopický scénář, kdy všichni začnou umírat, tak to už prostě by, to už, jako no, samozřejmě asi reálnímu světu to nějak koresponduje, ale byly období světové války třeba, kde to tak bylo, ale mě to potom už ze stolik nebralo. Tak to je zajímavý. Kačko? No já taky úplně nevím, kdo Harry Potter jedničku jako podle oblíbenosti, ale vím, že nejvíc mě štvala asi šestka, protože tam se furt Harry honí za drakem a furt mu všichni vymlouvají, že nemá pravdu a tak, když zjevně má, a pak je tam taková ta jeho vnitřní zápletka, že prostě on chce hrozně Ginny a je prostě neschopný s ní bojovat. A jako nejvíc se mi líbí pětka, čtyřka, trojka a ty ostatní se tak jako nějak bijou mezi. Aha. Jakože jednička, dvojka a sedmička. No, jak když o tom tak přemýšlím, tak ten žebříček je u mě sestupný podle dílky těch knížek. Čili pětka přehledem na začátku, že je tam toho nejvíc. Asi tak. A jednička tady někde úplně na konci. Protože není to vyspělý, občas ty věci jsou spíš humor, než aby dávaly smysl. A asi nejmíň sedí do toho celého příběhu jako takovýho.
který je z většiny právě temnější, dospělejší, řekněme. Nebo jakoby víc, že to bude prostě vážnějc. Já když vezmeš jako pohádkový pilot tu jedničku, tak je jako super. Jo, to jo. Dobře navnadí, právě není to složitý. Je to dobrý, vstupní bod právě pro každýho, to je pravda. OK. Taky divu, že to přesvědčilo to díky čtení. Dobrý, a teď teda dalším bodem našeho programu je projití těch 17 kapitol, co ta knížka má. Tak nějak jako, že si můžeme říct, co jsme si o tom mysleli, nebo tak. Nějak si to osvěžit. A nakonec to nějak shrnout a to bude konec dnešního programu. První kapitola. Jak se slovensky řekne pamatováček? Jak se anglicky řekne pamatováček? Jak se slovensky řekne pamatováček? Prosím. Ve slovenštině mají název pro pamatováček Nezabudal. To je strašný. A Zlatonka je ohnivá strela. Tak proč ne? Vrba Matička je nasratá vrba. Ne, nedí, Kačko. Co? To s tou Matičkou ti nevěřím. Teda někdo to říkal, co ještě mrkne. To nezní jako něco, co by zdá do dětské knížky. To je tak. Každopádně, kapitola první. Chlapec, který zůstal naživu. Předpokládám, je to v češtině. Já tady mám anglickou verzi, protože samozřejmě vlastně všechny díly v angličtině. Dobře. Segrám, že si nedávno poustovala úvodní stránku, takže jsi to nedávno četla. Jestli se nepletu, tohle z tu kapitolu. Tak můžeš nám žák tak říct, co se nám děje? Velice obecně. No nikdo neměl jedničku, ale někdo to stejně musí jakoby říct. Tak nějak. Tato kapitola je o tom, jak Vernon Dursley jede do firmy Drumming, která vyrábí vrtačky. A je hrozně spokojený s tím, že může řvát na lidi, že ještě nemá svoji objednávku vrtaček. A prostě si říká, že má fakt super život. Ale postupně si začne všímat divných lidí v oblecích, v hábitech a který mluví o Harrym. A pak se zeptá Petunie, jak se vlastně jmenuje ten jejich synovec. A ona řekne, že je to Harry a Vernon ví, že prostě jeho život se navždy změní. A pak je tam super úvod, je tam Brumbál, McGonagallová a Hagrid, který vlastně přivezou, mluví o tom, že James a Lily umřeli a nechají malýho Harryho na Prahu. Zobí ulice číslo 4. Že úplně těmi mohli zazvonit na dveře. Mohli, no. Ale taky mohli dát nějaký kouzlo, že jo, na to, aby mu to bylo teplo. Že v pohodě. Tak jo, to je taková kapitola, aspoň ta první půlka s Vernonem absolutně nesedí do zbytku. A je to asi schválně, aby prostě Rowlingová navnadila člověka na to, co přijde? Nebo teda, aby to vypadalo trošku jako, že by to o něčem úplně jiným. Nebo tak. Každopádně, jak se vám to líbilo? Uvědomil, jaký je to kreten. Nebo tak? Jo, tam, tady bylo právě jako podle mě vědnice ještě furt dost přeháněno v těch postavách. Hmm. Říkala, že to bude mít takový ohlas, tak to prostě přehnala. To možný, jo. Dresslevy jsou karikatury prostě v tomhle ten moment. No. Úplně strašně, strašně moc. Každopádně, no. Baru, jaký jsou tvoje pocity z té kapitoly? Já mi se to líbilo, že to tam bylo, že to bylo takový nenásilný a bylo to vtipný. A zase... Takový dobrý úvod. Proč ne? Dobrý úvod i těch tří kouzelnických postav. Jakože Brumbál jako ten super tajemný drsňák, prostě se mi tam hrozně líbil. Prostě komu se líbil Brumbál, že jo? Na začátku aspoň. No tak jako musíme to brát, že to je knížka pro děti, vy, takže je to psaný. Mně se Brumbál líbí na konci právě. Jo, jakmile není prostě jenom the good guy, ale je to fakt jakože celá magor. Přesně, jako Brumbál je nejkladnější postava z celého Harryho Pottera. Jakože jediný racionálně uvažující člověk. A až moc možná. No to ne, to mně nepřijde až moc. Jako vedeš ultimátní válku s ultimátním zlem. Jako, takže... No tak jako na konci se zjistí, že není až zas tak úplně hodnej. Že jo? No to on je právě hodnej. Na konci mi začal být mnohem víc sympatický. Jako když vlastně prozradil, že chce zabít Harryho, jo. Ale jako chtěl ho zabít, ale tušil, že to přežije, viď? Chtěl obětovat, že jo. Ten, koho chtěl obětovat, byl Snape. Tak tím spíš jako chtěla ukázat nejspíš, že prostě všichni jsme lidé, ne každý 100% to, že jo. Když no, on byl podle mě tak chtěl podmenit si, že jo, zabil svoji sestru. Za celou tuhle tu kausu, že jo, on byl jako nejslavnější nebo nejmocnější černoknižník, který žil tu dobu a umřel. Jenom kvůli tomu, že, pardon, teďka mě volají. Aha. Dobře, každopádně to, co myslím, že Volodě chce říct, že Brumbál byl tak dobrý,
protože viděl jakoby to větší důvod v tom, že se porazí Voldemort a věděl, že může obětovat Harryho nebo tak, nebo že i Harry by s tím souhlasil. Což je jako trochu nemorální, ale je to prostě jakože dobro za každou cenu, řekněme. Což z něj dělá víc lidskou postavu, řekněme, ne všemocního boha těch knížek. Pro vyšší dobro. No právě. No jo. To je ten kontrast, že jo? Že obě strany to vlastně tak trochu brali taky, viď? I ta jeho historie se mi líbí, to, že není jenom good guy, prostě ultimate good guy, ale že měl jako pošramocenou historii. Všechny dobrý postavy historie měly pošramocenou svou historii. Všechny se jako... On řekl šramot. Všechny kromě teda Ježíše Krista třeba, tak i Buddha byl jako pošramocený. To byl motorický karbaník. A tenhle ten člověk, ten jako Brumbál, ukázal svou lidskost v tom, že nejdřív jako chtěl dosáhnout obrovské moci a potom si teprve uvědomil, že jako moudrost je ta cesta z toho. Nebo že on, nebo ne, on sám sebe asi moudrým nenazýval, on byl jako dobrý prostě. Mně se tady z ničeho nic zvedlo za slova. No tak to je. Tak se podívej venku, jestli sám někdo nezasíná lampy. Nebo tak. Každopádně, to zasínadlo. Moje zpravdavec konečně přišel, jsem se dočkala. To je až další kapitol, ale kdyk. Každopádně, ten objekt toho znasínadla, když tolika člověk čte, tak si říká, tyjo, to je taková blbost, proč, na co by potřeboval takový předmět? A pak právě v sedmice to změní, jakoby zpětně vylepší, řekněme, aby to dávalo smysl. Ale tady mi to prostě přijde jako... Já jsem nepochopila tohleto propojení, že no. Těch dvou předmětů, těch spolu vlastně jako úplně nesouvisí. Ono tady prostě asi jde jenom o to, že Rowlingová chtěla hezký způsob, jak to zasne prostě zajímavý a pak k tomu domyslá přesně, tohle, no. Aby to prostě odvodnila no zpětně. Což je dobrý na jednu stranu, ale... Nebo Brumbál zakrývala skutečně ale... Je kurák. Já myslím, že když se na to, pardon, že já se stáču do řeči. No, dobrý. Ale že když se na to podíváš z té širší perspektivy, tak podle mě Rowlingová byla jako autorka velice zdatná v té... anglický literatuře, ale klasický anglický literatuře. Nebyla tak podle mě zdatná v tom, že by si zmapovala prostor, co se týče fantazy a knížek, který se fantazy zabývaly už v té době. Takže ona jakoby se vydala do vod dětský pohádky, kterou už jsem trochu přestřelila tím, že tam dala nějaký přesah, takže ty lidi to jako víc bavilo. A potom to musela gradovat k tomu, že už musela začít jako používat postupy toho nereálního vystavování světa, který už v tu dobu existovaly na jiných autorech fantasy. Že jo? Ona musela jako racionalizovat některé svoje kroky, které udělala předtím. Třeba jako ten zasí nebo, který tam bylo jenom jako na efekt. To si myslím, že úplně přesně. Tak jo, máte ještě něco k této kapitole, nebo můžeme dál? Holky? Někdo mi dejte go ahead, prosím. Děkuju. Tak kapitola 2. Jo. Kapitola 2. Jmenuje se to The Vanishing Glass. A je to Vloďova kapitola, takže prosím. Jo, to je moje kapitola. Jo, prosím jo. O nějaký shrnutí. To jsem ještě si přečet. No, každopádně v této kapitole, jak je to, jak už název předesílá, tak se posouváme v ději dál. Je to 10 let po těch původních událostí a Harry začíná objevovat, že je vlastně jako čaroděj, nebo se začínají dějit okolo něj divné věci. A jednou z těch divných věcí je právě to mizející sklo, když jdou jako rodinka do zoo a před Harrym prostě zmizí sklo a vyleze z něj had, se kterým on si tak jako kouká na něj a povídá si s ním. A způsobí to velký jako poprask. A takhle se snaží naštvat Dudleyho. Nebo respektive jeho přání by bylo asi naštvat Dudleyho, takže jo. Prostě... Podvědomí přání, řekněme. Přesně, podvědomé přání. Tak jo. Dostane za to samozřejmě, protože Dudleyovi jsou strašní. To jsou. A posílají ho dolů pod schody, kde on žije, že jo. Na svém přístěnku. Nebo jak se to jmenuje v češtině, jak je to překládané. Mm-hmm.
Jo, Přístěnek, správně, správně. Takže tvůj no. dojem z této kapitoly, nebo co bys tak nějak zmínil o tom? Můj dojem? No hele, no. Asi za mě dobrý. Jakože nějaký nevědomý ovládání, nějaký vyšší síly, což je jako princip, který se objevuje velice často, že jo? Mm-hmm. Takhle v těch fantasy knížkách, že svůj potenciál ještě, ta gradace toho děje je taková, že spíš k tomu, aby byl objeven. Takže tady se dodržuje ten standardní postup. A on potom ty své síly ještě objeví. Haló? Jo, slyšíme se. Jenom čekám, jestli máš ještě něco. Já už asi každopádně ne. Pro mě je tohle jedna z naprosto slabších kapitol. Protože to s tím hadem jako nic moc. No, jdou do zoo, dobře, nemají ho rádi. V podstatě během ní čekám, když se začne něco zajímavého. Tak nějak to mám. Ale je napad, že ve filmu neudělali takový to, jak pak ve dvojce teda mluví tím hadím jazykem. Mm-hmm. A tady je to jako klasicky. Jako je spolu nic neřeknu vlastně v tom filmu, jestli si pamatuju dobře. V tom filmu se asi nic neřeknu a podle mě si řeknou. Něco. Ne, ve filmu akorát ten had ukáže na tu plaketu a Harry na ní mluví. Ne, ve filmu mu řekne díky. On řekne, neřekne. Která se stala, on se odpoví. Jo, to možná bude nějaký, ale direktorka. Jo, možná, že to tam je? OK, tak to je. Jako ve filmu to je. Což to je pak. Jo, tak je pravda, že ty jsi ten film viděl hodněkrát, že jo? V podstatě já se tady maximálně můžu kouknout do titulku k té jedničce. Jo, je to tam. Věřte. Dobře. Anyway, jo, to je další dobrý bod. Myslíte, že v tu chvíli měla naplánovaný, že Harry umí mluvit s hadama, nebo že je to jako obecně pro kouzelníky v tom bodě? Barčo? Jako myslím si, že jo, protože jak jinak by se s tím hadem někdo dorozuměl, že jo. To asi není úplně normální, že no, někdo umí to zlo. Jo, takže myslíš, že to měla naplánovaný, jakože to bude jakoby v tom druhém důležitý, tohle ta vlastnost. Nevím, jestli to úplně předpokládal, že by to mělo být důležitý, ale tak asi to chtěla ještě nějak jako Tohle to byla prvotina, se kterou ona se snažila jako uchvátit ten trh, takže ona podle mě tohle to vůbec neočekávala. Pak neočekávala, že nic z toho se chytne, že to rozváděla až dál, potom ad hoc. No a tak jako ten příběh už v hlavě trošku mi musela. Já si myslím, že ani ne, že mohla prostě naplácat takové jako věci a potom z toho právě něco toho říct. Což je dobrý tvůrčí způsob, protože jakmile se takhle omezíš, tak tě to vede k větší kreativitě. A je to bezva. No a ještě. Jasně, ale tak podle mě, jak dopředu ten příjem vymyšlený jako musela mít, ne? Já si myslím, že takhle dopodrobna ne. Takhle dopodrobna právě, no. Ale je možné, že... Ten vztah Harryho a Voldemorta je tam jako základ, že? Takže nějaký vztahy mezi sebou už jsem trošku pořešený. Ok, to je pravda. To s tou jizvou a že je vytál, to jako pravděpodobně tam nějaká idea byla. Přesně, to zase jo, to určitě. Ale podle mě tohle to bylo furt ještě jako na začátku a že tam tahle ta hadí řeč to mohlo být prostě jenom něco, co umí někteří kouzelníci, ale vzhledem k tomu, jak musel gradovat Voldemort a jak musel gradovat Harry, tak hadi jsou zlo, že jo, jako. Hadi jsou ti, co nás prostě had může za to, že už nejsme v ráji. No, takže tohle to ultimátní zlo a ještě spojený s Voldemortem, tak to je jako krásná symbolika. Hele, v prvním díle zmiňují se jako vůbec obecně o nějakém hadím jazyku nebo takhle. Ne, to slyšíš vůbec. Až právě později. No. Každopádně to svědčí o dovednosti autorky. No. Když je soubojnický klub a je tam lobby. Přesně, až potom se to řekne vlastně. No. Ale tak tam se dostaneme samozřejmě. Ještě asi poslední věc, co k tomu mám. Myslíte, že je možné, aby existovalo tak hrozný dítě jako Dudley? Jakýmkoliv způsobem blbý výchovy? Jestli existují takový děti? Jo. Jo. Takhle extrémně kartoon děti. Jo. Jo, extrémy existují prostě. No já mám bratra a ten je něco podobného jako Dudley. Tak toho asi neznám. Kde to je? Je to idiot. Tak jo, to jsme si mohli odpustit, na to jsem se ani nemusel ptát. Takže, Vlodil, ještě nějaký uzavření té kapitoly, nebo jdem dál? Já nevím, jako... Co by se tam dalo uzavírat, no, to sklo... No, v pohodě. OK, cool. Já se takhle dementně nebudu ptát, teda. Pohodě. Ne, to vůbec. Ne, to vůbec. Ten to nikdy neudělá. Každopádně, kapitola 3, máš pravdu, sunem dál. Barči kapitola The Letters from No One.
Tak tady v té kapitole přijde Harrymu první dopis, že ho vzali do Bradavic. A Dursley to před ním, se před ním snaží tajit, takže těch dopisů chodí pořád víc a víc. A Harry pořád neví, co v těch dopisech je, až nakonec tedy si pro něj vlastně přijde Hagrid, nebo mu přijde dát ten dopis osobně. Což je konec kapitoly. No, v podstatě je to docela simplistický, ani to se vám nestane, kromě tohohle. Co mě na tom štulo ve filmech, a že který si to asi všimnuje taky, když tam Harrymu lítá ta miliarda dopisů v tom obejváku, a on to jako blbeček skáče a snaží se chytit nějaký nahoře. Mohl se prostě sehnout, sebrat se země a zdrhnout, ale ne. Ale to hlavně, prostě, jak to mohl nechytit, víš co? Jo. Chytit za celé generace a prostě... Ještě takhle, ne? ...aby chytil nějaký pitomý dopis. Každopádně tohle je jedna z mých prvních mnoha připomínek o stupením Harrym ve filmech i v knížkách. Přesně, koresponduju o tom, že Harry je úplný idiot, jako on si tam dostal úplně náhodou. Ale zkoušel jste někdy chytit letící papír, jako? Počkat, co baru? No, jestli jste zkoušeli někdy chytit letící papír, no to jako není se snadný chytit. A tak to je narvaný dopis, nebo je co, tři lísky parchmentu, pergamenu? No, ale mohl se prostě sehnout. Mohl právě, to je můj největší problém. A hlavně, když víš, že oni nechtějí, aby ty dopisy dostal, tak děláš tohle, to ne. A zdrhneš. Někdy chytit zlatonku? No, jasně, každý den chytám tak zlatonku. Jo, v těch počítačových hrách? Jo, v těch počítačových. A to je další věc, k těm bych se rád dostal. Jo, rozhodně, můžem. Zlatonka se slovensky řekne teda, ohnivá střela. To už si říkala. Každopádně, říkala. Jestli o nějakých hrách bude mluvit, tak o jedničce akorát, jo, teďka. Ty ostatní přijdou v budoucnu. To je nejlepší, to mám nejradši. Flipendo! Jednička trpí tím, že není technicky dokonalá, dvojka je lepší. A pak už to šlo do háje. Skvělá, ježišmarja, dvojka je boží. A taky v té jednice je toho málo hrozně a nemůžeš se tam nikam vracet. Přesně. A ten poslední level, ta finální bitva je tak těžká, že prostě jsem jí dal jednu asi ze 100 pokusů. To ve dvojce? Ne, v jednice. A ve dvojce byla taky pěkně těžká. Ale jako dala se prostě. Dvojka je daleko víc user friendly. No to samozřejmě taky, ale nevyrovná se to s tou jedničkou. Když se navíc musel pouštět vždycky tu minutovou cutscene. To je fakt. Jo, vlastně to byl Ale ten výběr kouzla jako má signál pravdu, že to bylo skvělý úplně to hrát, no. Až tam Flipendo, Alhomora, že fakt můžeš odejvídat tajný místnosti, můžeš hledat tajný místnosti. Houby, jsou tam tajný místnosti. To je něco tak dokonalýho, jako. Pane, jo. Ach, jako prostě kástit na každý obraz, jestli to náhodou není. Jo, asi se ho muset zahrát znova. Hráli jsme to všichni, Baru? Já jsem chodila asi ve třetí třídě to hrát k nějaký kamarádce, ale jako sama doma jsem to neměla, takže jsem to úplně nehrála. Jo, tak to je na nic, to je milý to. Zkus to teďka někdy, no. Hele, je to fakt dobrý. No, Vlodě? Jestli rozjedeme téma hry, tak asi nedojedeme tady. Ne, no, dobře. Budeme jenom náhodný připomínky na hry, když tady máme speciální podcast. Takže, dopisy, Baru, ještě něco? Máme? Ne, to je všechno. Dobrý. Tak jo, kapitola 4. Kačko, jmenuje se... Máš tam knížku u sebe, že jo? Jo. Super. Ale já si chci ještě předtím zeptat, jsem tady jediná, kdo to četl jenom v češtině, asi jo, co? Jsem to ještě nečetla v angličtině. Já se kdo jsme to určitě četli, ne, nevím. Nevím, jestli Vloďa se kdo četli obojí v angličtině, Barča vůbec. Pokud angličtinu mají v knihovně teda vůbec. Hele, anglický mám doma. Nice, tak bezva. Hustý, tak jsem tady jediná zaostala. Jako to neva. O nic nepřicházíš, kromě nejlepší originální verze nejlepší knížky všech dob. Hint. Ne, pohodně, napřed si přečti toho Zaklínače, to je jako... Poho. Anyways, pojď na klíčníka, no. Teda kapitolu, která je celá věnovaná návštěvě Hagrida. Jelikož Harry prostě nedostal svůj dopis, tak poslali Hagrida osobně, aby mu dal jeho dopis. Ještě tím, že mu přinesl dort, na který si sednou. To je dobrý. A vlastně jenom v celý té kapitole se snaží Hagrid přesvědčit, teda on ho přesvědčuje celá rychle, ale že je to prostě kouzelník. A jakoby je to prostě ten den předtím, než Hagridem odejde, aby se mohl nakoupit prostě stav do školy. No, to je moje kapitola, tak počkej, brzdi. Říkám, že jo, to o tom jdu předtím. Okay. A jako to je tak všechno, jo, dadli mu nadostat prasečí zadek, teda. Ten už má ocásek. Ještě jsi to připomněla. No a když si vzpomeneš na tu filmovou verzi, je to tam jako OK všechno, nebo?
Jo, já Je myslím, to že tam vtipný? je dokonce i stejná fráze, jak Dursley řve, že nechce, aby ho nějaký starý něco učil, nějaký čáry máry. Jo, tam je něco Takže jako tam je to mudlovský trumbero nebo tak v češtině. nadivo, jo, zatím Nádivo, je to jo, ještě vlastně. nadivo, Tak to dále přesně. jo. Ale v tom filmu, jak si Hagrid splete Dudleyho s Harrym jako vod, to je prostě tak neuvěřitelně zbytečný to tam dávat, tu hlášku. Mně se to docela V líbí. knížce se to nestane. No ale pak Já jako Harry vím, řekne, no. já jsem Harry, no a on samozřejmě, že jsi Harry, jako vod, prostě. To mě tak z toho dostávalo úplně. S tím, že ne, moc dobrý. No a kdybys měl charakterizovat tu postavu Hagrida, tak nějak se podívat, jestli je jako, No, že tak. bohatá postava nebo prostě omezená postava, tak nějak. No, je to prostě takový ten úplně první, nebo jeden z těch úplně prvních kontaktů Harryho s tím kouzelnickým světem. A jakož tam představuje Harryho nejlepšího kamaráda, protože je takový, nevím, jestli bych řekl úplně jednodušší, prostě takový prostý člověk. No tak je, no. A má strašně skvělou specifickou mluvu, ta se mi strašně líbí, jak tam mluví nespisovně. A to, a že je takový pohodář, jako chill out. Jo, tady buď ráda, jestli četla jenom českou verzi, protože v té anglické je to docela otravný, to jak mluví, protože místo you je tam To je pořád hůl. he a tak. Jakože je to víc prostě zkomaná angličtina a nemuselo to být tak No to, moc, řekněme. co jsem četla v tom posledním dílu, to mě docela to štvalo, No. no. Ale jako takový. Se nedivím. A to je A asi jako, všechno, jo. co bych k tomu měla. Dobře, dobře. Sakra, myslíš, že Asi. Hagrid dobře využitá postava? Já to z takového hlediska nikdy neanalyzovala, abych pravdu řekla. Dobře, dobře. Ale kdybych měla odpovědět, tak bych si to musela hodně rozmyslet. Takže sorry. Okay. Baru, zachráníš mě? Já mám Hagrida ráda, ale on vlastně jako docela pomáhá Harrymu, že jo, i když No nevědomky, právě. ať už v tom prvním díle, nebo v tom druhém. No jako ne, nevědomky, prostě snaží se ho chránit, že jo? Nebo mu No, teda říká jako kritické vždycky se nějak informace. prořekne, že No jo. to Mně se líbí, jak zbožňuje úplně všechno živý, i když je to fakt odporný. jo. To je důležitá vlastnost, no. Ale jako fakt by se mohl dát pozor na jazyk. Je to až skoro extrémní. To A je jsem to vám taková vůbec neměl jako říkat, vždycky what? změna duše, že jo, jeho A? To je pravda, no. To je důležitý mít. Ale k tomu se asi dostaneme, k těm jeho výstřelkům ještě dál. Dobře, to se taky asi pohodová kapitola. zatím. I když, jo, jedna věc ještě, oni na tu chatrč doplavou, že jo? Teda ne, Hagrid se tam dostane nějak. A pak No, všichni odjedou tam mají Dursleyovi z plán, lodí s Harrym. Jak se odsaď dostali ty tři potom? Ne, huby, oni tam ráno vlastně nebyli. Jak já si vždycky říkal, jak to udělali. No, to je Hagrid neměl vlastní loď, jestli se nepletu. no. Já myslím, že jo. Teď si nejsem jistý. Já vím, že mě to tam trošku zarazilo. Ale asi to jedno, to si můžeme Ale hrát tak do když se tam příště. ten Hagrid nějak dostal, tak už musel mít takhle předtím, ne? Já nevím, jestli nepřiletěl na motorce. To je blbost vlastně, to je kravina. Ok, nic Třeba jsem si neřekl. udělal, třeba si udělal ze člunu přenášedlo a zaparkoval na druhé straně, aby pak mohl prostě jet a nepoužít kouzlo. A uměl Hagrid dělat přenášedla? No to rozhodně ne. No tomu mohl udělat Brombál. Brombálovi bylo na salámu, jestli to bylo na ministerstvo nebo na... Ještě na salám, co to doprčis je? Na salámu znamená, bylo mu to jedno. Jo, teďka jsem v té knížce. Oni vyšli z té chatrče, kde v Dursleyovi nebyli. Loď, kterou si Vernon najal, tam pořád byla. Zeptá se Harry Hagrid, jak se tam dostal, on řekne, že přiletěl. Přiletěl? Jo, ale vraťme se k tomuhle. Člověk je to takový jakože přešlý, ale pamatuju se ho správně. Fakt vyjde jejich lodí. Což je dost psycho. Třeba se naučil lítat od Voldemorta. Rozhodně, rozhodně. Každopádně to je můj nitpick, který jsem tam musel dát. A teďka můžeme přejít k páté kapitole, pokud někdo nemá co k Hagridovi ještě v lodě možná. Já Hagridovi nic nemám. Dobře, máš ho rád nebo ne? Hagrida? Mám, mám. Super. Já teda postupem času moc ne, protože byl moc hloupý pro mě. Když to řeknu Moc velice, hloupej, no velice. jako mě sral Harry Potter, jako na No to něj. je zase, on se učil o Hagrida totiž, ale to je možná jedno.
Každopádně, pátá kapitola, Příčná ulice, je to moje kapitola, takže se to připravte se na... To slovensky řekne Šikmá ulička. Děkujeme. Proč? A Obrtlá ulice je Zašitá ulička. Ok, tak proč ne? Tohle je dobrá kulturní vsuvka, co si pokračuju. Každopádně, Harry a Hagrid nasednou do jejich ukradený lodi a nechají tam ty tři ubožáky, který musí doplavat zpátky nebo tak. A Harry zaplatí první noviny, pěti svrčky a jedou do Příčné ulice. Vstupují do děravého kotle, kde v brilantním foreshadowingu potkají v Quirrella právě v den, kdy je ukraden kámen mudrců z Gringotovy banky. Pak zaklepou na čtvrtou cihlu zleva pod popelnicí nebo něco na zdi a pustí je to do Příčné ulice, kde je tuna lidí, tuna prodavačů a tuna spolužáků, což vůbec neodpovídá tomu, kolik lidí studuje v Bradavicích za rok, což je tak nějak 30. Což je můj další nitpick. Dobře, ale kdo pak byl v tom Bulharsku nebo kde? Nebo v Rusku? Každopádně... Harry tam vidí Nimbus 2000 v okně, což je možná jako, tyjo, použijou to ještě někdy v té knížce, možná, že ano, mrk, mrk. Pak jdou do Gringotových. Tady musím zmínit, jak absolutně dementní je ten jejich finanční systém. Protože napřed se ho dá zdá cool, mají zlatý, stříbrný a bronzový mince, všechno se ho převádí úplně nemožnýma číslama. Jakmile dospěješ, tak si řekneš, to nikdy nemohlo fungovat. Když to je neumí počítat pořádně. Jako co to má být? To je tak, když ztratíš ty dětské ideály a začneš studovat ekonomku. A navíc, i Rowlingovou to zašlo štvát, protože v těch dalších dílech všechno stojí akorát celý galeony. Ty malý mince se prostě ignorují, protože všechno je dražší. Tak proč tam teda jsou vlastně? Katastrofa. Katastrofální přežitek, kterýho jsem měl zbavit na začátku. Každopádně Gringotova banka musel bys být šílenec, aby si šel vykrást. Což nikoho nedovedlo na to, jestli se to stane někdy v budoucnu. Tam máš sejfy někde hluboko pod zemí. Hagrid vyzvedává nenápadný malý balíček. Harry má stůn prachu. Nevím, jestli se tam dostávají úroky nebo tak. Podle toho, jak to vypadá, tak ta banka je akorát úschovna peněz, což jako ekonomicky nedává smysl, ale dobře. Pojďme dál. Potom jdou koupit šaty. Nebo hulku. Šaty. Tam Harry potká poprý Malfoy, je to idiot. Pak jdou k Ollivanderovi. A tady je nejlepší scéna ever, kdy se vybírá tu hulku. To se mi fakt děsně líbila. Po pár hodinách se dostanou k tý... Co? Že i ve filmu to bylo parádní. Jo, jo, dobře, to nekritizuju ani ten film prostě. V pohodě má stejný jádro jako Voldemort, prostě začíná to být super tajemný. Nejdůležitě, že je to klišé, když seš malej a v pohodě. A pak, když se ještě dozví, že to bylo z Foxovo per, jako úplně mimochodem nějaký další knižce, tak je to ještě daleko víc hustý. A Ollivander je děsně dobrá postava, protože to je první taková temnější, řekněme. Morálně nespecifická postava. Dursleyové jsou prostě zlí, že jo, Hagrid je hodnej, Harry taky. A tady je někdo, kdo jako tyjo, mocná hůlka, nice. To je to, co mě zajímá. Ne, jestli seš dobrý nebo zlej. Tak, tady jsem asi schrnul tu kapitolu i moje názory velice, velice v jednom. A jo, a Harry dostane Hedviku. Pravda, pravda. Hagrid mu koupí bílou sněžnou sovu. To nechápu, proč ji Rowlingová zabila. Já to chápu. Protože jste smutný teďka, ne? To symbolizuje ztrátu Harryho dětství. Přesně, přesně, whatever. Aha. Podle mě to symbolizuje ztrátu té sovy. Každopádně, zamýšlel se... Je to symbolika za roh, ale... Pardon? Zamýšlel se někdo na ten v pohodě? Zamýšlel se někdo na tou kouzelnickou ekonomii jako já, nebo je to prostě můj problém? Ne, to je prostě tvoje deformace povolání. Jasně. Ne, nejsem ani ekonom, ale prostě přišlo mi to divný už jakože takhle, no. Že mají banku, která vůbec nefunguje jako banka, jenom nějaká přechovávárna. Vloďo, co jsi chtěl říct? Ale ono je tam spousta věcí divných. Jako no to je to. Těchhle těch věcí se nemůžeš zamýšlet, protože furt tam musíš vidět. Jako když už jsem teďka rozpěl, tak tam furt... Já už tam vidím tu ženskou, která píše tu knížku, že jo? Jo, je to jasný. No. Prostě pokud to se to nevyzná, tak to neřeší. Je to pravda. No. Ok, prostě, ale to hlavně... To tam nebylo vůbec důležitý, řešit dobře, dobře. Jo, jo, jasně. Hlavní smysl té kapitoly je prostě první vstup do toho kouzelnického světa, těch postav, jak je to všechno zajímavý, pestrý a tak. A ten kontrast oproti těm Dursleyovým, a Harry může být konečně šťastný. A je to bomba. Jako líbilo se mi to strašně moc. Tady to začíná prostě jít ono, to tajemný, to je tajemno, je tam najednou. Trošku odhaluješ ty věci. Samozřejmě Harry jako takový je moc blbej, aby půlku z těch příležitostí využil, a to je další věc.
Tam se dostaneme ještě. To je další z mých kritik na Harryho. Každopádně máte něco k tomuhle ještě, děvčata? Takže go ahead, dobře, dobře, dobře. Kapitola 6, kapitola Maruščina, Segřina. A je to cesta z nástupiště 9 a 3 čtvrtě, asi. Tato kapitola je o tom, jak Harry přijde na nádraží a říká si, kurně. A co teď? A pak jsem jako, samozřejmě čirým štěstím se mu povede zjistit, jak se tam má dostat, než by mu to Hagrid třeba řekl, nebo jo, no, proč? Který prostě zmizí a tak. Ne, on zmizí jenom ve filmu, že? V jo, no. Knížce tam bez Vernon. V knížce je ještě měsíc mezi těma narostkama a vstupem do školy, což jako dává naprostý logický smysl. No, a pak jde do vlaku. Ona přednejde do vlaku, nespěchej tolik. Jako, víš, že je 11.09. Jo, dobře, dobře, spěchej. Já jsem před 9 minutama chtěla už cumlat prsta spát. No a jde do vlaku a potká tam Freda a George a Rona a Hermionu. A je to fakt super. A na této scéně, teda na této kapitole, se mi líbilo to, že tam vlastně Harry potkává přesně svoje kamarády a je to takový hezký kontrast, když si člověk uvědomí, že z nich pak budou strašně jakože BFFs a říkáš si, oh, that's so cute. Tak, to jsou moje dojmy. Přesně, no. Těm lidem stačilo si projet ve vlaku a šli si kamarády, jako. Ne, různě jsem. Sedmionu ne, třeba. Nemůže být pravda. Když jak dlouho trvá, ne, tak... si uděláš kamarády, no jasně, ale Harry se prostě zafixoval na prvního týpka, který byl zrzavý a seděl sám v kupe. Ano, ale jak dlouho nám to vydrželo, já jsem se taky prvně na Gimplu zafixoval na Bartu a jak to dopadlo. Na Bartu a na mě, teď jsem smutný. Na tebe, prvně? Jo, když jsme spolu měli první oběd viděný, ještě s nějakým Vaškem nebo jo, tak. Vlastně jo, vlastně jo. A Era Černých panáčků, což je off topic jako prase. Abort, no. Abort. Už jsme moc off topic. Ale potřeboval někoho bez duše, když měl sobě svoji duši jako z Voldemortovi a Ron byl zrzek, zrzkové nemají duši přece. OK, dobře. To jsem nepochopil, Kačko, sorry. Nevíš, že zrzci nemají duši. Vždycky vás hled do nenávisti zrzků, tak bych mohl poskytnout, ale to Každopádně tady asi tak mě štvalo maximálně to setkání s Malfoyem. Kdy pokud chtěl Lucius nějaký postavení, tak měl Malfoy vytrénovat, aby se prostě spřátel s Harrym za každou cenu. A ne se chovat jako největší hnusák ever. Což jako byl, že jo? Tačka prostě. No jo. Zase rasistickou svini nenaučíš prostě normálním chováním. No jako je pravda. To bylo tím, že urazil Rona a s Ronem se předtím dělal o čokoládu, takže dobře, dobře. No. Každopádně sbírání kouzelnických kartiček v hrách bylo skvělý. V těch knížkách nic moc, jako nikam to nešlo. A navíc tam byli lidi, jakože se kterýma se mohl potkat osobně. A mohl se s ním aspoň dát něco hrát. Takže tam bylo moje zklamání, že je nevyužili víc. V těch knížkách. Což asi ani neměli, protože o tom to nebylo prostě. Dobrý, dobrý, sorry. Jasně, ale zase odvolávám svoji připomínku. Rowlingová ve vidění, nevím, jestli to dělala za účelem zisku, nebo ne, protože tyhle ty věci, když naspeš někam, tak úplně nádherně jako otvírají právě ty dveře tomu klíčivému kapitalismu, že jo? Jako vertíkové lentilky tisíckrát jinak. Fazolky. Fazolky. Dobrý. Fazolky. Lentilky jenom tak, ve filmu, fuj. Tak jsou nádherný produkt. Který si může, stejně tak kartičky, který můžeš sbírat, že jo? Není to až tak nádherný produkt, když to potom jíš. Ano. No jasně, no. Já opět každá postava. Ha? Jenom David se připojil, že říkal o postavách, sběratelských edicích a o tom, že v 70. letech se aplikoval tenhle ten model a potom se to kopírovalo. Jo, takže tam se Rowlingová naučila dál to do knížek. OK. Někdo nějaký připomínky k této kapitole? Tak jdeme dál. Já chtěla hrozně zkusit ochutnat dýňový paštičky, když jsem se u toho jídla. To my všichni. Ale mám recept třeba... maslový ležák.
A to byla taky jako krásná část, že jsme prostě záviděli něco, co, čehož chuť si ani nedokážeme představit, ale všichni si ji idealizujeme, protože byla tak krásně vykreslená. Je to jako libozvučný, že... Což je to humus. Ale mě brácha přivez jako suvenýr z Londýna Bertíkovi lentilky, stokrát jinak. Co myslíš? Myslím, že to je až taková sranda, když jako máš před sebou lentilku, která má chutnat jako zvratky rátily prostě. A ono teďka se z toho udělal jako jiný, a oni to mají nějaký youtuberi, ne mladý, nebo jak se to jmenuje. Nevím. Ten fenomén. Děti? A, jo, no, děti, jak se to říká. Těm malým lidem, co jim nerozumíš, co říká. Jo, no. Tak, jo. Oni na to mají challenge. No, oni mají ty, a nevím, ještě nějak se tomu říká jinak. Bean Boozled se to jmenuje. Jak? Bean Boozled jsou ty fazole. Jo. Aha. No hele, já jsem měla jednu, která měla chutnat jako tráva, opravdu chutnala jako tráva, mě to fakt vyděsilo a do ostatních jsem nešla, takže jestli chcete, tak vám to někdy přinesu do divadla, že to chutná, tak chutná třeba do biznesu a tak. Dej to fánovi jako ňamku. Každopádně... Na YouTube máš spousta videí, jak ty lidi dělají blé, když to... Ňam, když je to dobrý. Každopádně aha, skvělý... Aha, když je to vtipný a tak. A zvratkový jsou fakt odporný. Lidi prostě. Nenávidíš je z jejich podstaty. Každopádně skvělý způsob, jak prodat něco, co by se nikdo nikdy nekoupil. Přesně, no. Jedny zvratky, prosím. 100 korun. 100 galeonů. Ale stejně, třeba, pardon, zase úplně off topic, jo. Pohodě. Každopádně 90. leta v tomhle tom byly strašně plodní. Třeba ten smraďoch smrdí až za roh, to, co se prodávalo za našich mladých let, prostě hračky. Který prděli smrad, jako koho to napadlo, kterýho markeťáka napadlo, takováhle píčovina prostě. Devadesátý léta byly úplně jako léta neomezených možností. Já si pamatuju, že jsem chodil do kina za 5 korun a kupoval jsem si kyselou prdel za 15. Měl prdel, která viděla barvy a byla kyselá. Kdo to dá svým dítěti? Kdo to vyrobí, aby to konzumovali děti? Okay. Chrochtající je kačka, prosím, posluchači. Smraďoch. Smraďoch. Nejhorší je, my jsme se narodili přesně v té době. Ale já jsem toho smraďocha hrozně chtěla. Já taky, jo, on mi ho nikdo nekoupil. Hej, takovej ten sliz, co prodávali v těch plastových hlaničkách. A sliz je v pohodě, jako. To nesmrdělo, jo, to nebylo inzerovat, že smrdí až za rok, ten sliz. Tak jako, taky to není normální hračka, věď, jako rád. Ale odbíjáme od tématu. Ale to bylo povolený. Dobře, tak tady to jsme vyždívali až do a ještě dál. Takže 7. kapitola, je to tvoje, Vloďo, zase? Je to moje. Je to rozřazování. 7. kapitole. Moudrý klobouk. Přijedu do Bradavic, viď? Jo, no, Vogo. A profesorka McGonagallová je všechny přivítá a tam se nám jako ukáže. Ukážu Bradavice úplně v plný kráse. A vlastně se tam všechno vysvětlí, jako na co se to rozděluje, že musí dát nějaký body. Já jsem vlastně ty body jako moc nepochopil. To bude asi vycházet z nějakého anglosaského systému vzdělávání, já nevím, jak to tam je. Nejspíš. Hlavně je to absolutně no. Nefér a blbost, protože všechny body dostaneš no. Fanfarpálu a ne z toho, že se dobře učíš. Právě, jako, a ono to možná odpovídá tím jako... V reálnému světu to odpovídá, no, dostaneš no. Status za to, jsi dobrý ve sportech. No. Nebo nějakou podobnou ptákovinu. Přesně, nebo, přesně. Přesně, no. Máš smraďocha a je to... No, a tak, no, je tam spousta těch věcí, ty duchové jsou tam, že jo, který tam prolítávají, celá ta hostina tam je, prostě Harrymu poprvé se rozbolí ta jizba, když se koukne na Snape'a. Což je skvělý. Že se na ně kouká Voldemort zrovna, což je úplně jako bomba. Ani to tam v té knížce nevysvětlí, protože čeká, že si dělo dojde zpětně. To je úplně největší bomba. Protože mi to nedošlo samozřejmě jako malýmu. Až potom. No jasně, jasně. Little dummy. No a to, a Grumbál řekne, že jo, to svůj úvodní řeč, a ještě mimo to je tam, že jo, Sorting Hat, to jmenuje. Moudrý klobouk.
Jak? Moudrý klobouk. A když jsem to četl poprvé, tak jsem to přečetl jako modrý klobouk, což jako bylo jo, divný. Moudrý klobouk, tak jo. Tak, moudrý klobouk je zařazuje do těch jednotlivých a samozřejmě, že jo, vnitřní konflikt nadaný, ale v pohodě, tak tam ti to jako dochází. Tam vidíš, že tam bude nějaký přesah prostě s tím Zmiozelem. Jako nelíbí se mi, že ten Zmiozel je a priori prostě extrémně zlej. Jako proč tam je na té škole ten Zmiozel? To je asi největší nedostatek celé té série prostě. Teď prostě jo, i samotný no. Jako Zmiozel byl idiot, který tam měl co dělat. Dal by vyhnali a zakázali. Vlastně. To je jako, že my si držíme třeba komunisty, jako taky no. Máme jako nějaký zvířátka, kde někdo volí. Přece blbost, jako nemají bejt. Prostě. Hlavně ty jo, dal bys práci někomu ze Zmiozelu, já teda ne. Přesně, já taky ne. A to je jako, to není jako držet si komunisty, protože ty komunisti ještě jakž takž tu nějakou dobu byli, ale to je jak držet se prostě nácky, že jo. No to jako nacismus celý, ideologicky celý to připomíná, že jo. Jsou jako rasistický, šíleně arrogantní, nafoukaný idioti, který nemají nic jiného než původ. Ještě jsou k tomu blbí, prostě. Ale hry je blbější. Měl být dozměl se. Proto mu to ten klobouk nabít, pane. Všechno začíná dávat smysl. Ale vy to Zmiozel uražíte, ale třeba ten Horácio Křiglán byl ze Zmiozelu. A docela týpek. No taky vypadá jako nácek trošku teda. Sbírka lidí ze Zmiozelu. To nepopírám, jo. Ale jako ne, byla to třída, byl chytrý, jasný, v pohodě. Snape byl ze Zmiozelu, že jo. Ale to jsou zase extrémy, jako extrémy lidi všude, že jo. O Regulovi toho moc nevíme se kde. Víme jenom, že se mu zežlelo. Zleželo. Něco takového prostě, v pohodě. A každopádně, vrchní dostatek, rozdělování do těch kolejí. Jako první věc, co uděláte. Prostě, to je tak strašně, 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 strašný. Prostě nelidský úplně. Ty seš takovej a jdeš tam prostě, what? Si nedovedeš představit. A tvoříš bariéry mezi těma lidma. Tamhle řekli, že jenom čtvrtina jsou chytrý a to jste vy. Ostatní jděte se budnout, pane jo. A tak v podstatě je to jedno, dokud tě dají do toho, jak se tady česky, Mrzimoru, víš? To už je Mrzimor je v pohodě? Mrzimor je v pohodě, přesně, jako. No to ne, protože tam dávají ty, který jako vlastně nic neumí, že? A to právě, že vůbec není pravda, jako Mrzimor, tam jdou normální lidi. Právě, který se nepotřebují situovat jako frajírci, jako ty chytrý, nebo jako ty zlí, že? Chápeš, jak strašný prostě pohled na celý ten svět a na všechny ty okolnosti okolo sebe. Museli mít lidi z Havraspáru a z Mrzimoru. To bylo šílenství, jako lidi, oni si chtěli mít normální život. A do toho se jim furt motal ten Zmiozel versus Nebeldír, jako idioti, kteří mezi sebou válčejí, kvůli úplně ptákovinám, jako. A je to vůbec nezajímá ty lidi z Havraspáru a Mrzimoru. Víš co, to bylo všechny půsery, který kdo kdy udělal, byli zmiozeroští nebo nebelgirští. Jako žádný Mrzimor, žádný Havraspár. To byli ty lidi, kteří drželi tu školu. Na ty lidi se tam dávali ty dotace. Prostě. Na ty Mrzimoru, ne a na ty Havraspár. Ne na ty z Nebelgíru a Zmiozeru. Ne na ty blbce, který všechno vždycky rozflákali někde. Jako rozmrdali tu celou školu a hurá, hurá, zachránili. Prostě, to byl člověk, který nic neuměl, jako Harry Potter. Neuměl právě. Vůbec nic. To byl blbeček vedle blbečka, jako v tom Nebelgíru, ještě k tomu Ron prostě. Debil blbeček, debil blbeček. Hermiona je výka, jako to byla chytrá holka. Hermiona měla být Havraspár, že jo, tam neměla co dělat. A ve Zmiozelu to bylo zase ultimátní zlo prostě, když jsi normální člověk, jako Havraspárský nebo Mrzimorský, já bych chtěl být Mrzimoru třeba. Kdyby se mi nic nestalo, jako, kdyby se mě nestažil požerat. Kromě Cedrika. Cedrik umřel a byl v Mrzimoru. No, Cedrik, ano, chudák Cedrik, ale kvůli komu umřel? Kvůli Zmiozelu a Nebelvíru, že jo? Jako, ne kvůli Mrzimoru, ani kvůli Havraspáru. To bylo dobrý rant, to se mi jasně líbilo. Každopádně překvapilo někoho, že všichni good guys byli zařazeni do Nebelvíru a Malfoy do Zmiozelu? Not. Odpověděl jsem za vás. No jako prostě, ale ty jo. Jsi tak vtipnej. Já vím, že jo, sorry. Já jsem to asi nepochopila. To je jedno, prostě. Pohodě, ignoruj mojí blbou hlášku. Každopádně tohle ten customní systém je asi největší nedostatek těch knížek prostě. To je něco, nebo se aspoň mohli měnit ty lidi, nebo prostě zvolit si to dobrovolně, nebo tak. Nebo náhodně aspoň, když už.
No, ale No, taky tak jako na konci zajíceček. to říká, jako že víš, Harry, proč jsi šel do toho Nebelvíru? No, protože ty si to sám chtěl, takže jako vlastně si asi můžeš třeba. Ale to už je taková jako chabá záchrana tohohle celého dopolního systému prostě. Je, no, to spíš jako, pokud není nevím přesně, jak ten klobouk funguje, tak prostě je to divný, no. A hlavně on tě jako pročte až do morku tvojí kostí, jako co to je, přece to je jako... Nemůžeš ho rozhodnout, to je... Takže v tu chvíli, kdy se sedl na hlavu tomu Radovi, měl zařvat, zabijte ho, zabijte ho! Komu? Ne? No tak má to, nějaký, má nějaký... Když se na hlavu tomu Radla... No, tak měl začít řvát. Možná na ní platí ty tři robotický zákony, ne? Aby nedovolila nikomu, aby byl zraněn, nebo tak. Což tím, že vytváří ten systém, je dementní úplně. Každopádně. No. No. Každopádně pojďme asi dál, pokud někdo ještě nemáte nějaký. Já už jsem skoro spala. Hlavně, okay. pardon, já bych možná měl k tomu ještě, že to je jako dobře. Zásadní pedagogický nedostatek, který jako normálně jako tvrdý data na to existují. Existují na to sociologický průzkumy, že když někomu přisoudí sociální roli, tak on se podle té role dřív nebo později začne chovat. Jako když dětem, což dělají velice často učitelky, a dělají to učitelky u nás, tak jim řekneš jako, ty jsi ten zlobil, tak on se začne chovat jako zlobil. Když prostě i totální blbečkovi řekneš, ty v něčem exceluješ, tak se začne snažit. Prostě ta psychika toho člověka je tvárná i jako v pozdější platek, na tož pak, když je prostě dítě. A když mu ze začátku řekneš, že má být vězně, tak je jasný, že se tam prostě potká s idiotama. No, vida. Stejně jako v Nebelvíru, že si o sobě bude myslet, že jako spasí svět. Že bude mít jako mesiářský komplex, jako třeba Harry Potter, který vůbec z něho měl, ale k tomu měl jako nádherný mesiářský komplex. Který ho ale no, tak, tomu, že všechno spasil. Jakože. Jo, no, byl k tomu předsouzen, takže je to legální, dejme tomu. Tak jo, začínám mít pocit, že překopeme plány. Osmou kapitolu dáme jako poslední a někdy se k tomu vrátíme, protože je to super, ale je pravda, že už nahráváme strašně dlouho. Souhlasíte s tím, doufám? Super, super. Segra s Kačkou chtějí spát, my ostatní asi taky. Takže, Kači, osmá kapitola, rozjeď to. Osmá kapitola se nazývá, teď jsem to ztratila, super, učitel lektoru. No, The Potion Master. Jakoby o nejdřív o prvních hodinách, které Harry s Ronem, no prostě, ale hlavně Harry zažívají v těch bradavicích, kde zjistí, že Quirrell je divný, že McGonagallová je strašně přísná a že Snape je šupak, který nemá rád Harryho a Nebelvír a nadržuje zmiozelu a má mastný vlasy. A že se hrozně snaží o místo obrany proti černé magii, ale Brumbal mu ho prostě nechce dát. A Harry je blbej, protože se nepřečetl žádný knížky a s ním říká, že je to kvůli tomu, že si myslí, jak je strašně egoistický a líný, arrogantní jako James Potter. Jo, a pak je tam úplně na konci té kapitoly už je taková ta, jak bych to řekla, první ta západka, že se někdo pokusil vykrást ten trezor, ve kterém byl Harry s Hagridem a byl tam záhadný malý bolíček. Záhadný, jo, super. Rozhodně no, nevím, co to bylo. Tak žádný to... spoiler, víš co. Jo, jo. Co scéna se Snapem? Kdy jsi měl něco ocitovat, nebo jak moc dobrý to bylo? Mně se vybavuje ta fráze z filmu. Jako smůle. Zjevně, sláva není všechno. No to je i v knížce. A pak v mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou, ani žádná přihloupá zaklínadla. Prostě hustý. Prostě excelentní, jako ne. Ale Rickman jako Snape. Pan Potter, naše nová celebrita. Ty krás. A ještě jak tam vejde, tak prostě týpek. Jo, mává tou hůlkou, zavírej se ty závisy. Nebo počkej, to nebylo v tomhle. Možná nebylo. To bylo... To je další. Každopádně page 394. Jo, tak už jsem v trojce, no. Každopádně Snape je bedes. A hňub teda. Ale jako chování Hermiony v téhle scéně, no tak jako to bys jí zabil. Ne, to bys jí nechal sežrat tím trolem potom nejlíp. Protože jako kdo tohle to dělá, kurňa. Tam chudák je jasný, že Snape ho nenávidí. A ona se tam hlásí a dělá, že mu na to ví a Harry ne. Je takhle, tohle to. Jako, no, protože i ten nejhorší šprt tohle to neudělá přece. To je další karikaturování, teda aspoň doufám, protože... No vím o lidech, který by to udělali. A tak ne, když si myslíš, že je jejich kamarádka, že jo?
No, jako by nebyla, oni se s ní nekamarádili. Víš, oni se skamarádili až po tom, co Jiron řekl, že je kráva, víceméně. Jasně. A jako všichni dobrý kámoši to začíná takhle. Když před ní se chránili trola, když možná, ale zachránili před trolem, takhle. Tak už začaly být jako bff, ale v tuhle tu chvíli se jako by neměli nějak rádi. Jasně. Takže kdyby jako radila Harrymu Potterovi, tak by se šplhla samozřejmě, ale ona je ta poctivka, ne? Přece pro ní bylo horší být vyloučená ze školy, než umřít. I v té scéně se Snapem ještě jeden jako úplně brutální, děsný genius bonus, což jsem si teprve našel na TV Tropes, a že v jedný z těch otázek vlastně překládá, když se ho ptá na názvy Asfodou a Peliňku, myslím, tak jo, se dá přeložit jako, že jo, no, symboliku, no. Že jakože chybí mi Lily, nebo něco takového, to znamená, myslím, že absolutně psycho. Nevím, jestli je to zamýšlený, pokud jo, tak dost dobrý. Krát, já myslím, že spíš ne. Ale... Spíš ne, ale někdo toto v tom hledal, ale pokud to jo, tak bez vás. To schoda náhod, pokud to nebylo schválně takhle. Já tady zkouším vyhledat. Není to tu, super. Já jsem to hledala předtím a nemůžu to najít. Je to I bitterly regret jo, his death. Jasně. Protože bitter, že jo, máš Peliněk. A regret, nevím něco, prostě a Lily. Je to, že je to nějaký druh Lily, je to třetí kytka, no. To skoro musí být ono, ale tyjo, jestli jsou tři kytky dokonce, tak tady sázím na to, to fakt dá schválně. To jsem taky našla, jak Rowlingová taky vybírala jména, podle toho třeba jako Malfoy, že je to z francouzštiny Malfoy, jakože špatná důvěra nebo něco takového. No tak to jo, ale s tou francouzštinou je to jasný. Ona si hrozně vyhrála, jo. No, a tak je, že jo, dat. Hej, děcka, moje kamarádka z anglistiky na tohle přesně píše bakalářku. Jakože na to chodím na tak to je dobrý. To teda nevím, jak tím narve bakalářku, ale dobrý. To úplně v pohodě. Ty jsi asi nečetl mojí, že? Tak, tady mám další svoji Harry je blbej připomínku. Protože jemu se tady otevře svět, který nikdy neznal. Těšil se na to celý život pravděpodobně. Ani to nečekal celý život. A totálně na ty kouzla kašle. Kdyby tam přijali mě, já se naučím úplně všechno, podobně jako Hermiona, totálně okamžitě. Ale ne, on se prostě drží Rona a fláká se. Jednoduše se fláká. A no jo, ale jakože aspoň se naučí nějaký cool kouzla prostě co dělat, proč se to nenaučit? Není to tak těžký. Ty mi chceš říct, že by se sflákal, Vlod, jo, na té škole. Ale já jsem se flákal vždycky všude. No ale ne, kdyby se nahoru najednou dozvěděl, že umíš kouzlit. Mohl bys být speciální mezi svýma mudlovskýma kámošema. Na který by se vykašlal teda za chvíli, ale... Já teda taky nejsem žádný, který mě jsou, ale... Nějakou chvíli by mě to bavilo, a pak by to bylo zase jako učení něčeho, co nechceš, že? No jasně, ale kdyby ten člověk byl trošku otevřený a věděl, co jakoby umí v reálném světě věda nebo tak, a najednou viděl, že to všechno se dá přebít milionkrát, tak prostě ten potenciál využiješ, teda to je aspoň můj pohled. Jako tam skoro lituje, že tam nejseš místo něj, protože bys to udělal líp, teda tak nějak to cítím já. Já bych tam byla kvůli tomu jídlu každý ráno, co jo. A taky tak. Barčo? To jídlo tam, kámo. Jo, tak taky mi přijde, že ten her je jako... Ale jsem ve škole, no. Kdyby se mi tam líbilo určitě mnohem být než jo. Ale to si myslím, že je taková domněnka, která nemusí být pravdivá. Ono ti to jako znudí potom, co by ti to jako poprvé nešlo. Ale... Ta věc. Jako, no jasně, jako hraní pravda. Na hudební nástroj, všichni se můžeme naučit hrát na nějaký hudební nástroj, málo lidí si jako na něj opravdu naučí hrát. Nebo k tomu budou ti rodiče. Ale kouzlení je jako přece jenom trošku level, veš? Hej, my tady všichni na něco umíme hrát, hej, dobrý, bod pro nás. Někteří i navíc věcí. To jsem jenom tak chtěl zmínit. Jak se to jmenovalo? Strážci galaxie. A když jsem byl malý, jak jsem to miloval hrozně Strážce galaxie. Strážce vesmíru. Nebo Strážce vesmíru. Jo, Strážci panel. Pardon. Ale jak má se jednou dostat ty schopnosti, tak už jako nic moc. No, každopádně oni uměli dělat salta dozadu a já jsem vždycky chtěl udělat takový to salto dozadu. Chvíli jsem se tomu jako učil, udělal jsem třeba most. A vím, že bych na to měl prostě. Každý člověk má na to naučit se salto dozadu, ale já jsem se ho nikdy nenaučil. Protože je to moc prostě námahy. Takže chápu Harryho, že se nenaučil všechny kouzla. Protože tohle to je cool, je to hustý a jde to udělat v reálném světě. Spousta věcí jde dokázat a
víme, že jdou dokázat a nedokázali jsme je. Nebo já je nedokázal. Jo, jaderný takže, fyzik aha. Nikdy nebudu. A je to hustý, být jaderný fyzik. Letět do vesmíru. Když seš jako zdatnej v něčem, kdyby si šel zatím už od malička, tak jsme mohli být jaderní fyzici, ale nejsme. Protože to prostě jako nedáme. No já si pravda, že tam je dobrý pohled na věc, že to prostě mohlo být moc těžký všechno. OK, OK, dostáváš mě. Ale já se ani nesnažil, takže... A to nejde o to nesnažit, ale jako každý má tu hranici, kde se přestane snažit někde jinde. Tam mohlo hrát taky spousta jako věcí, to jeho psychologický profil, to, že byl neustále ponižovaný. Do ničeho jako netlačili, aby se v něčem vynikal. Tam můžeš k tomu, můžeš jako přijmout dva názory, no, klidně třetí názor, ale nebo dva postoje a jeden z těch postojů může být to, že na to rezignuješ. Rezignuješ na nějakou výzvu. Okay. Cool. Tak jo, pomalu to teda zabalíme, zbývá nám ještě 9 kapitol z jedničky a pak asi miliarda kapitol v těch dalších, takže někdy se tady s náma zase uslyšíte. Doufám, že ve stejné sestavě. A takže já nevím, já jsem chtěl nakonec shrnout tu knížku, ale tam jsme se nedostali. Čili kdybychom mohli shrnout to, co jsme si tak nějak řekli, to asi blbost, tam jsme materiálu nejdeme. Každopádně osvědlo nenávidí světlo. Přesně, děkuju, zachráně jasně. Osvědlo nenávidí světlo, ale fakt. Asi to tady zasekneme a shrnutí si dáme příště, to tak nějak vyjde. Takže vážení posluchači, děkujeme vám za vaši pozornost, doufám, jsme nás dneska dobře pobavili. Můžete nás sledovat na YouTube, na Facebooku zatím ne. A máme blog na podcastpsp.wordpress.com, kde nás můžete sledovat plus nějaké další připomínky ohledně našeho seriálu. A tak. Do divadla se nás můžete přijít, kouknout do divadla u kapličky. A tak nějak je všechno, co jsem vám chtěl říct tady. Rozhodně, jestli máte nějaké další náměty, připomínky o Harry Potterovi, nebo byste se chtěli účastnit podcastu, tak nám dejte vědět do komentářů. Budeme za to rádi, protože žádný komentář jsme ještě nedostali. Takže může to být první. To neříkej. Ne, právě pak se nějaký šílenec, který tam nějaký fakt dá. Protože šílenec, který poslouchal ty vlastně 2 hodiny podcastu, tak tam nějaký dá už. Takže předem vám děkujeme za tento komentář. Olinka, typuju Olinku. Olčo, jestli nás ještě posloucháš, prosíme o komentář, děkujeme velice. Počkat, musíme dát nakonec něco. Pokud jste doposlouchali až sem, tak no. Napište do komentářů třeba R teple. Pokud jste doposlouchali až teď, tak máte u mě 20. Kódové slovo je R teple. Volodil to zboral. Ale uvidíme, dobře. Jako první já člověk... Já to nechápu. Dobrý, tak... Jako uvidíme Janče, se. Jako Janča nabídla pivo. A nikomu ho nekoupila potom, takže jasně, ti nikdo v lodě nebude věřit, protože 20 je moc. 20 je moc, 20 je v lodě. V lodě je rich když bitch, to... očividně. Ne. Tak jo. Kdybyste měli přidat našim posluchačům nějaká slova moudrosti, Tak učiňte teď, pojedem podle abecedy, takže Volodio. Satan. Super. Maruš. Teď neposlouchal, když říct, jaká byla ta otázka. Dej nějaký slova moudrosti, to byly skvělý slova moudrosti, takže myslím, že to je máme. Segra řekla si něco. Smrt Harambeho byla tragédie. Harambe. Dobře. Tak Baru, jestli si něco vymyslela, tak můžeš. Kačko? Čekajte na listu, to stranu 394. A s tím se vám loučíme. Čili teď prosím závěrečnou znělku. Okay. Nejdelší loučení ever. Počkej, ještě. My čekáme. To je z Harryho Pottera? Tak, teďka. Jasně. Chyte.